to jeste knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk ist eine simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, já vás zdravím a vítám u dnešního vysílání. Nějak s Nělkami tam samozřejmě zase tragicky nejde, takže nevím, co se děje. A zdravím teď už samozřejmě na vše dva hlavní protagonisty, tedy Vítka a pana VK, šéfredaktora to zpravodajského serveru aeronet.cz. Takže pánové, je to vaše a já vás zdravím a vítám a jdeme na to. Ahoj, ty jsi takovej vítač. Čau Martine, zdravím tě. No to víš, to je dneska moderní. Já čekám dotace, víš, totiž. Jo tak, no já jsem si myslel, doufám, že ti budou písničky, když někde z Mělka. No to doufám teda, to se na to musím koukou ještě. Jinak VK taky vítej u nás. Já také zdravím všechny vás ze studiu a všechny posluchače svobodného vysílače CS a všichni čtenáře Aeronet.cz. Tak, jaká témata máme na dnešek připravena? Zeptám tak. Se. A my začneme čím jiným tradičně než Marrakešskou smlouvou, která byla uveřejněna pouze v angličtině na stránkách Evropské komise, nikým nevolené Evropské komise. Ale kdybychom to pojali trošku v širších souvislostech, abychom se vytvořili určitou návaznost, jakým způsobem v podstatě byla ratifikovaná tato Marrakešská smlouva v rámci rabatského procesu, tak všechno to začalo v podstatě, já myslím, že už hodně lidí o tom ví, začalo to už v roce 1995, takzvanou smlouvou Euro-Mediterranean Partnership, čili Evropsko-středomorským partnerstvím. Tady se jedná o jakýsi globální akt zakládajícího partnerství mezi Evropskou unií a 12 zeměmi Jižního středomoří, takzvaného VIS, dokumenty z takzvaného Barcelonského prohlášení 27. a 28. listopad 1995, ve kterých Evropská unie zavádí rámec multilaterální spolupráce se zeměmi středomorské oblasti. Přizvány byly tehdy tyto země v roce 1995. Alžírsko, Kypr, Egypt, Izrael, Jordánsko, Libanon, Malta, Maroko, Sýrie, Tunisko, Turecko a palestinská samospráva. Přizvány byly i Liga arabských států a Svaz arabského Magrebu, takzvaného.
No a první zmínka o tomto projektu padla 11. října 2008, to znamená, až o 13 let později se to provalilo v britském deníku The Daily Express. No a teď v květnu v Maroku proběhl pátý ročník Euroafrické ministerské konference o migraci a rozvoji, na kterém byla 2. května 2018 přijata Marrakešská deklarace, takzvaná, proti které se postavilo pouze Maďarsko, jinak všechny země Evropy ji podepsaly. Tato deklarace vyjadřuje podporu další masové migraci Afričanů do Evropy a podle tiskové zprávy Českého ministerstva vnitra podepsal tuto deklaraci jménem vlády Andreje Babiše ministr vnitra Lubomír Metnar. Tato Marrakešská deklarace má za přímý následek na masovou migraci Afričanů do Evropy, takzvanou legalizaci migračních toků a zajištění pravidelného a opakovaného přísunu migrantů do Evropy. VK, ty jsi jako první přinesl na serveru Ironet.cz ucelený český překlad této marrakešské smlouvy, protože většinou jsou ty smlouvy překládané v rámci stránek Evropské komise a tady ta byla pouze v angličtině, nebyla přeložená. Kdybychom měli zhustit její obsah, vypíchnout stěžejní body, mimochodem upřímně, já si tvoji práce velmi cením, ale byť jsem zvyklý se prokousávat různými smlouvami, dohodami, úmluvami, deklaracemi, tak tohle se fakt nedá číst. Je to otřesná bruselština nebo migrančtina, řekněme. Jo. Tak kdyby si měl shrnout základy té marrakešské deklarace, jaké pasáže bys považoval za nejkritičtější? Tak ten dokument je psaný právnickou angličtinou, takže i překlad do češtiny odpovídá českému právu, to znamená takzvanému, oni tomu říkají právní mluva, proto tam vidíte velmi neobvyklé české slovní výrazy, jako jsou gerundia, přechodníky a tak dále. Já jsem se snažil ten překlad udělat tak, aby byl co nejpřesnější. A celý dokument je de facto, nebo je možné ho zahrnout nebo zarámcovat do 5 hlavních bodů, takzvaných domén, z nichž tedy první doména je nazvána rozvoj přínosu migrace a řešení základních příčin nepravidelnosti migrace a nuceného přesunu. Druhá oblast je legální migrace a mobilita, třetí ochrana azyl, čtvrtá předcházení a boj proti nelegální migraci, pašování migrantů a obchodování s lidmi a pátá oblast je návrat, zpětné přebírání a opětovné začlenění migrantů. Pokud si ten dokument na Aeronetu, kde ten překlad je publikovaný, pokud si ho přečtete, tak zjistíte, že to, k čemu se zavazují evropské státy spolu s africkými zeměmi, je de facto migrační manifest, který v následujících letech a v rámci programu OSN nazvaného Agenda 2030 má přemístit obrovské miliony a miliony migrantů a celé africké národy do evropských zemí. Celé národy. To není o tom, že v tom dokumentu, když se podíváte, není tam jediné slovo o válkách. Není tam jediné slovo válka, war, nikde. Protože už globalisté v tomto dokumentu už si vůbec nehrají na to, nebo na záminku toho, že je třeba přijímat v Evropě migranty, protože utíkají před válkou. Už si nehrajou na to. Už odhodili masky a v tom dokumentu už se jasně mluví jenom o příčinách, takzvaných příčinách migrace, mezi které patří ekonomicky nestabilní a těžká situace v afrických zemích a změny klimatu. Ano, klimatu, no. To znamená, termonukleární výkon slunce se zvyšuje, začnou probíhat ty procesy, o kterém, nebo o kterých já píšu v jiných článcích, které se týkají syndikátu, budou probíhat změny, klimatické změny, na které ovšem nemá vliv a ekonomický výkon a průmysl na planetě Zemi nemá žádný dopad. To jsou jevy, které mají nad nebo mimo planetární charakter a lidstvo nemůže jakýmkoliv způsobem tyto nové projevy, klimatické projevy nějak ovlivňovat, nemůže jim zabránit, maximálně se může snažit zmírnit jejich dopady, jako je například rozprašování určitých chemických prvků na takzvané globální stmívání za použití oxidu stříbra, to jsou takzvané chemtrails,
to znamená zatemňování oblohy, aby na povrch planety nebo vybraných úseků nebo částí Evropy a rozvinutých měst, aby nedopadalo tvrdé sluneční záření v daných ročních obdobích. Tyhle ty procesy zkrátka ukazují na to, že migrace je objektivní proces, dokument, marrakešský dokument to pouze potvrzuje, ale to, co je na tom děsivé, je, že tento projekt je dlouhodobě plánovaný. Už od poloviny 90. let. To znamená, že tyto dlouhodobé procesy byly zahájeny už v době, kdy se teprve mluvilo o tom, že existuje něco, jako je globální oteplování, kdy se kšeftovalo s emisními povolenkami a kdy teprve začínal nebo začínalo naplňování takzvaného Kyotského protokolu počátkem 90. let. Ale už v té době věděli globalisté, že toto nebude mít žádný efekt, že změny, klimatické změny budou nadále pokračovat a že migrace, která vyvrcholí někdy na přelomu let 2010 až 2020, tak zkrátka bude indukována nikoliv válkami, i když samozřejmě války tomu přispívají, ale hlavním motorem budou klimatické změny a změny ekonomického rozmístění takzvaných světových zdrojů. V dnešní době světové zdroje jsou těžce koncentrovány v takzvaných západních zemích, to znamená většina kapitálu, ze kterého následně můžou být stavěny podniky a takzvaně startován průmysl, tak tyto všechny zdroje se nachází pouze v rukách západních bankéřů, západních zemí. Kdybychom měli být přesnější, v rukách takzvaného světového chazariátu. A z jakého důvodu tedy zbytek světa žije za $2 nebo za $3? Jedna ze zemí, která brzy má ambici dokonce předehnat Čínu v počtu obyvatel, Indie, je země, kde lidé žijí za $1, za $2 na týden. Takže toto nerovnoměrné, nebo řekněme nevyvážené rozdělení životních podmínek a zejména takzvaného v uvozovkách bohatství vede k tomu, že globalisté se snaží v rámci těchto projektů, jako je Agenda 2030 nebo Agenda 2050, což je dlouhodobější proces, tak se snaží bohatství zemí, ze západních zemí odebrat a přerozdělit ostatním národům, ostatním etnikům, aby byla zachována na celé planetě Zemi takzvaná biologická diverzita. A tato biologická diverzita nemůže být zachována na místech, kde se nacházejí dnešní národy Afriky, střední Afriky, Asie, Blízkého východu a tak dále a tak dále, protože dochází jednak ke klimatickým změnám. To znamená, že k té migraci dojde tak jako tak z klimatických důvodů, které jsou úzce v těchto agrikulturně nastavených zemích, jsou přímo závislé na podnebí a na klimatu. V zemích jako je Afrika nebo střední Afrika veškerý průmysl je zcela zanedbatelný, buď se tedy těží pouze některé suroviny, nerosty, většinou zahraniční západní společnosti těží ropu, nerosty v afrických zemích a tak dále, ale jinak v těch zemích není žádný průmysl a jediný způsob obživy je tam zemědělství, poměrně na primitivní úrovni. Jestliže dochází ke klimatickým změnám, tak toto zemědělství kolabuje. Vidíme to v celé Africe. Minimálně nevím, jak v České republice, tady v Německu jdou pořád pořady o tom, jak kolabuje africké zemědělství a jak sucha likvidují celá města v Kenii a tak dále a tak dále. Takže opravdu dochází ke klimatickým změnám a nedostatek potravy a nedostatek jídla vede lidi k migračním vlnám. Ty migrační vlny směřují směrem na sever, to je přirozený objektivní proces. Kumulují se v takových zemích, jako je Libie, jako je Egypt, jako je Maroko, Tunisko a následně míří do bohatých zemí přes Středozemní moře směrem na sever,
kde očekávají tyto miliony migrantů de facto přežití, protože v jejich prostorech už přežití není. A z mnoha důvodů. Tím jedním důvodem je, že dlouhé dekády a dekády západní společnosti, těžařské společnosti, ale i neziskové organizace, místo toho, aby pomáhali budovat průmysl, tak nalévali a nasypávali do těchto nerozvinutých zemí obrovské peníze, které mizely v jakési prázdné jámě, prázdné díře. Nejlepším příkladem je program, který ještě za Billa Clintona rozjela americká organizace pro podporu a rozvoj afrických zemí, a byla to akce, kdy vybírali peníze na vlastně zlepšení situace v zemích rovníkové Afriky. Bylo vybráno něco přes půl miliardy dolarů, zdůrazňuju, poměrně velká částka. A mělo to být určeno na vlastně podporu školství v několika zemích, mělo to být určeno na rozvoj průmyslu, nicméně ty peníze zmizely a byly rozdroleny v různých projektech a grantech, které nemají a neměly naprosto žádný efekt. To znamená, ty země zkrátka, protože ta částka, která se vybere, i kdyby to nebyla půl miliarda, kdyby to bylo 10 miliard dolarů, je to málo. Na celou Afriku to nestačí. Takže vy máte jednu možnost. Když se na to podíváte z pohledu, řekněme, já nevím, nějakých architektů, kteří se snaží vyřešit určité problémy, které jsou v Evropě. Evropa geneticky degeneruje. A teď to není myšleno nějak pejorativně jako nadávka, ale degeneruje na úrovni západního genomu. Tu degeneraci můžete vidět ve stále se rozvíjejících chorobách, které dříve před několika dekádami ještě nebyly. Prudký nárůst alergií u novorozenat. Dříve to nebylo. Prudký nárůst nemocí, které ještě nedávno byly naprosto zanedbatelné. Nárůst takových věcí, jako je hyperaktivita, attention deficit disorder, nárůsty poruchy plodu, jako je autismus a tak dále. To znamená, tohle to jsou procesy, které jsou způsobeny degenerací genomu, a globalisté, víme o tom, se snaží de facto smíchat evropskou rasu s rasami méně rozvinutými a tím zachránit rozpad a degeneraci evropského rozvinutého genomu. Je to proces, který je na páté prioritě řízení. Biologicko-chemické. A my, když třeba se budeme dívat na to, jakým způsobem je možné zachránit například některý genom, který byl vystavený třeba incestním vztahům. To je typický příklad, je v Norsku. Norský genom je genom, který byl historicky vystavený mnoha incestním vztahům stovky a stovky let zpátky z důvodu velmi nízké populace v Norsku. Norové a Norské království dneska se to snaží zachránit nebo zachránit existenci norské rasy tím, že se snaží jí mísit se slovanským genomem. Z tohoto důvodu bylo přijato rozhodnutí, že v rámci otevřené společnosti v Norsku bude nastavená velmi otevřená náruč migraci. S tím začali Norové, mimochodem, v Evropě. A tím, že bude otevřená migrační náruč, tak budou do země proudit lidé z chudších oblastí, především z východu, tedy ze slovanských zemí a dále z Asie, protože je arabský genom může zastavit vlastně rozpad a degeneraci takzvané árijské rasy nebo norského genomu, jak chcete. A tohle, o čem hovoříme, to je de facto, nebo to jsou de facto hlavní principy a teze už na úrovni genetického inženýrství. A problémy, které řeší velké země,
které řeší velké šlechtické rody, ať už je to britská královská rodina, nebo holandská, dánská a tak dále, tak všude vidíte, že ve všech zemích, kde vládnou šlechtické rody, to znamená konstituční monarchie, Švédsko, Velká Británie, Holandsko, Dánsko, ve všech zemích je otevřená náruč migraci. Naopak v zemích, kde šlechta nevládne, země střední Evropy, Polsko, Česká republika, Maďarsko a tak dále, je podpora migraci naprosto minimál. Je to z toho důvodu, že šlechtické rody v Evropě vědí, co je procesem migrace, záchrana západního genomu. To znamená, šlechtické rody se snaží de facto podporovat migraci, protože vědí, že tím je zachraňován genom, i když dochází k likvidaci kultury. Je to proces výběru hořící ruky a druhé ruky, kterou strčíte do mlátičky. To znamená, kterou ruku obětujete. Ta, která vám hoří, anebo tu, kterou vám drtí mlátička. Zase, nelze se na to dívat z pohledu jedno je lepší, druhé horší, je to zkrátka volba. A západní společnosti a západní civilizace řeší tento problém nasunováním migrantů a proto i tady v Německu a v dalších zemích můžete vidět, že to opravdu funguje, protože pokud jde o kompatibilitu takzvané západní rasy a cizích etnik, pokud mluvíme tady o Arabech, o Černoši a tak dále, tak bílý genom minimálně u žen je přitahován opačnou rasou. To znamená, ženy vyhledávají snědé muže, které mají jižanský charakter. Čím tmavší, tím lepší. Je to typický charakter u žen, u dívek. Je to dané biologicky. Není to, nedá se to jednoduše vysvětlit, ale je to biologicky podmíněné. Mozek ženy, dívky má zafixováno už z pravěku, z dávné doby, že musí vždycky vytvářet takový svazek, partnerský svazek, který zajistí nejvyšší fertilitu. A fertilita u Afričanů a Arabů je obrovská. Jejich plodnost. Zatímco u západních mužů se hroutí už celé dekády a dekády, čemuž napomáhá mediální destrukce kulturního prostředí, propagace homosexualismu, propagace LGBT, pořady a společnost, která otevírá, respektive přeprogramovává školství a děti od nejútlejšího věku. Zkrátka zženštilí muži, šamponci, metrosexuálové, mladí muži, u kterých máte problém, já nevím, je rozlišit, jestli, já nevím, jsou takhle nastavení nebo takhle nastavení, jak to vlastně mají. A takovými muži nejsou zkrátka ženy, nejsou přitahovány. Takže záchrana jakési rasy nebo řekněme západního genomu je de facto jakousi výslednicí procesů, které probíhají v celé západní civilizaci už dlouhé a dlouhé dekády. A Marrakešská deklarace je de facto vyústěním těchto procesů. To znamená, nikdo už se neptá občanů v České republice, na Slovensku, Maďarsku. No v Maďarsku ano, protože tam si zvolili jinou vládu než v ostatních evropských zemích. Ale v Polsku a v dalších zemích Evropy se nikdo z politiků už neptá vlastních občanů na souhlas těchto procesů, protože o nich už je rozhodnuto jednak velmi dávno a za druhé na názory občanů se nikdo neptá, protože nikdo o ně nestojí. Z tohoto důvodu i ten dokument byl dlouho utajován, je jenom v angličtině k dispozici na serveru Evropské komise a politici okolo něho našlapují a chodí jako okolo odjištěného granátu.
nikdo o něm nechce mluvit, nikdo se k němu nechce přiznat. Když náhodou někdo přivede řeč na Marrakešskou deklaraci, tak okamžitě začne křik, že nikdo s tím nemá nic společného a tak dále a tak dále. A když se zeptáte politiků, aby řekli, kde je ten dokument, tak oni řeknou, že ten dokument nemají k dispozici, jak několikrát zopakovali v médiích čeští politici, kteří mají blízko k tomuto dokumentu. No a je to pravda, nebo ještě donedávna to byla pravda, protože ten dokument zkrátka vyběhl na veřejnost až teď schovaný v angličtině na serveru Evropské komise. Takže teď, díky vlastně mému překladu, tak mají čtenáři v České republice možnost vidět, o čem vlastně je celá Marrakešská deklarace. Takže já bych to teď jenom trošičku velmi rychle přejel, co vlastně v tom dokumentu je. Začal bych tím prvním, a to je rozvoj přínosu migrace a řešení základních příčin nepravidelnosti migrace a nuceného přesunu. Je to takzvaná doména nebo oblast číslo 1 v rámci daného manifestu nebo v rámci dané deklarace. Tahle ta doména, tady ta oblast de facto hovoří o tom, že migrace má být pravidelná. O tom mimochodem se píše vlastně v tom prvním odstavci, že cílem agendy pro udržitelný rozvoj do roku 2030 je podle bodu 10.7 usnadnit řádnou, bezpečnou, pravidelnou a odpovědnou migraci a mobilitu lidí, včetně provádění plánované a dobře řízené migrační politiky. Z tohoto jasně vyplývá, že nehovoří se nikde už o tom, že migrace je důsledkem válečných epoch, důsledkem válečných vřav. Ne. Hovoří se o migraci jako o procesu a jako o systému řízení. Tohleto je to nejzásadnější a nejklíčovější. Ten dokument odkopává celou situaci v celé Evropě s migranty. Už to není o tom, že by migranti přicházeli do Evropy kvůli válkám, ale je to proces, který vychází z agendy 2030. To znamená, migranti z Afriky a z arabských zemí budou proudit do celé Evropy a v rámci jednotlivých procesů takzvaného rabatského protokolu budou překreslovat demografickou mapu jednotlivých evropských zemí v rámci takzvaného akčního plánu Valeta. Valeta je dohoda jednotlivých lídrů evropských zemí a lídrů afrických zemí, které se týká, dohoda ve Valetě se týká řízení migrace a certifikace jednotlivých migrantů, kteří proudí do Evropy. Proces Valeta hovoří de facto o tom, že všichni migranti mají nárok na azyl bez ohledu na svůj status, což je mimochodem také uvedeno v Marrakešské deklaraci, když si to přečtete, mluví se tam o tom, že bez ohledu na status má být poskytnutý azyl migrantům. Ten status, to je uprchlický status. A jestliže se píše v tomto dokumentu, že azyl má být poskytnutý i bez statusu, tak to znamená, že takový status, to znamená status uprchlíka nebo udělení práva na azylový pobyt má být umožněno naprosto každému, bez ohledu na formu vstupu na území Evropské unie. To znamená, vy, když jako turista vstoupíte, já nevím, letíte ze Spojených států a vstoupíte, jste Američan a v rámci schengenského prostoru přiletíte na území evropského státu, tak získáváte status turisty. Máte turistický status. Dostanete razítko na checkpointu a jste turista. To je váš status. Ale když status nemáte, tak to znamená, že jste přišli do evropského prostoru bez dokumentů, mimo hraniční přechod, bez razítka a nemáte status. To jsou typičtí migranti tedy. A právě tento proces v rámci takzvané Valety, potažmo rabatského procesu a okopírovaného do Marrakešského akčního plánu pro léta 2018 až 2020 ukotvuje nárok
všech migrantů na získání azylu bez ohledu na jejich status rovná se bez ohledu na formu vstupu do Evropské unie. Jinými slovy, nelegální migrace už nebude nezákonná. Kdokoliv, kdo se v Africe, i kdyby to byla celá Afrika, celá populace Afriky, když se kdokoliv rozhodne utéct a migrovat do Evropy, nikdo takové migranty nemůže zadržovat, nikdo je nesmí dávat do vazby, nikdo je nesmí obvinit z nedovoleného vkročení na území Evropské unie, nikdo je nesmí obvinit z překročení schengenské hranice, nic. Naopak, jednotliví signatáři Marrakešského protokolu se zavazují k tomu, že těmto lidem naopak poskytnou všechny benefity a veškerou podporu v rámci Marrakešské deklarace. No, a pod tento dokument se přímo či nepřímo podepsali všechny členské země Evropské unie s výjimkou Maďarska. Zajímavá kauza, teď jenom odbočím, je otázka podpisu ze strany Slovenska. Protože o tom už včera jsem četl články na slovenských serverech, že se k tomu vyjadřovalo vedení nebo zástupce slovenské vlády v médiích, který k tomu říkal, že nikdo za Slovenskou republiku nebyl přímo na jednání, nebyl v Marrakeši přítomen, ale ten dokument už byl před chystán v rámci evropských negociačních procesů, v rámci rabatského procesu. To znamená, již byl dopředu podepsán. A kdyby někdo chtěl vyslovit souhlas, tak to nemá žádný vliv, protože už je to odsouhlasené. O to vůbec nejde. Ale pokud by někdo chtěl vyslovit nesouhlas, tak musel se dostavit 2. května do Marrakeše a tam vyslovit jménem vlády dané země nesouhlas s tímto memorandem, respektive s touto deklarací. A to učinil pouze jeden jediný zástupce, ministr zahraničí, pan Shorty, doufám, že to říkám správně maďarsky, ministr zahraničí Maďarska. Všichni ostatní ministři vnitra, zahraniční věci a tak dále, všech ostatních evropských zemí dokument podepsali a pokud nebyli přítomni na zasedání v Marrakeši, tak ani proti tomu ex post nepodali žádný protest a tím je deklarace platná, neboť byla již dopředu schválená v rámci evropských negociačních procesů. To znamená, byla podepsána dopředu a odsouhlasena dopředu rovná se podpis již není potřeba od daných zemí, které schválily negociační proces. No to znamená, že tyhle ty schůzky zkrátka jsou jenom jakýmisi zájezdními výlety pro jednotlivé politiky, kteří se pouze sejdou a vyšlou jakýsi signál, že dají novinářům informace o tom, že se sešli a daná deklarace byla schválena. O ty samotné podpisy už vlastně ve skutečnosti vůbec nejde. A my potom dostaneme ten dokument do ruky a já udělám překlad a když ten překlad dělám, tak si musím vzít kafe, něco tvrdšího, napití, aby se mi z toho neudělalo špatně. Protože to, co překládám a to, co tam čtu v tom originále, tak zkrátka ukazuje na to, že zločinné procesy probíhají a plány, zločinné plány z budoucnosti jednotlivých kultur a národů v Evropě probíhají za zády jednotlivých voličů a občanů zemí Evropské unie. A jsou zamlčovány vrcholnými politiky jednotlivých evropských zemí, kteří nemají odvahu se k těmto procesům přiznat, nemají odvahu se přiznat k podpisům, ať už přímo nebo v rámci negociačních procesů v rámci Evropské unie, nemají odvahu tyto dokumenty zveřejnit a nemají odvahu je ani publikovat v původním rodném jazyce jednotlivých zemí. To je výsledek procesu, demokratizačního procesu minimálně v České republice po roce 1989.
Cizí organizace, cizí lidé, nikým nevolený, Evropská komise, různé nadnárodní organizace, OSN, Agenda 2030, Compact Block, kompaktní blok a tak dále, o tom ještě budeme mluvit. Různí oligarchové, různí manažéři nadnárodních bank, nadnárodních společností rozhodují o tom, kdo bude v následujících desítkách let obývat prostor Evropy. Zdali to budou původní obyvatelé, původní etnika, původní kultury, anebo úplně někdo jiný. A když přijde na lámání chleba, když přijdou volby, tak občané nemají nic jiného na práci, než volit globalistické projekty a globalistická hnutí, které tyto procesy pouze podporují a pouze jim otevírají volný průchodový rámec. Protože proč, když se podíváte v českém parlamentu po říjnových volbách na jednu jedinou věc? Otázka. Jakým způsobem je možné zabránit migraci? Odpověď je jednoduchá. Řešení je pouze jedno jediné. Vystoupení státu z Evropské unie. To je jediné řešení. Protože neexistuje, jak znovu opakují evropští politici. Všichni. Neexistuje členství jakéhokoliv státu Evropské unie v rámci EU bez přijímání migrantů a bez schválení jednotlivých migračních dokumentů, které budou rozhodovat o takzvané redistribuci příchozích migrantů. To znamená takové země, které se odmítnou podílet na procesech Rabatu, na procesech Valety a na procesech, které deklaruje Marrakešská deklarace. Takže když se podíváme do té zmíněné České poslanecké sněmovny, tak z těch 7 politických stran, které tam jsou, doufám, že počítám správně, asi jich je tam, myslím, 7, tak z těch 7 stran tam ve volebním programu má snahu o vystoupení z Evropské unie jenom jedna jediná strana. SPD, která získala kolik? 12% nebo 10% ve volbách? 10%. A to je málo. To znamená, že jenom 10% voličů České republice si uvědomuje rizika migrace. Jenom 10%. Může jich být třeba víc, 20%. Jenže problém je v tom, že těch zbylých 10 nikdy nechodí k volbám. To by bylo na jinou diskuzi. O těch teď nemluvíme. Takže jestliže jenom 10% voličů nechce migraci, tak já to řeknu tvrdě, ale v tom případě to znamená, že je vymalováno. Je hotovo. Totálně, natvrdo, hotovo. A my jsme o tom hovořili minule, že čas je nejsilnější zbraní hromadného ničení globalistů. Čas je účinnější než všechny raketové systémy, než vojska, než termonukleární zbraně. Protože čas na první prioritě hraje ve prospěch globalistů. Oni kontrolují procesy výchovy mládeže na první prioritě. Školství, inkluze, multikulturalismus nasunovaný do hlav nejmenších dětí. Rodiče tomu nekladou žádný odpor, protože pracují od nevidím do nevidím, na děti nemají čas, nechávají výchovu na vzdělávacím systému od nejútlýšího dětství. Politici to posilují tím, že chtějí, aby děti chodily už do prvního povinného ročníku školky, ale to jim nestačí. Takže oni chtějí, aby vznikaly takzvané jesle, aby vznikaly pečovatelská zařízení o malé děti, aby maminky mohly jít do práce už 6 měsíců po porodu. To znamená po 6 měsících po porodu, aby už prostě se o dítě staralo nějaké systémové zařízení. Když to teda není dědeček, babička nebo já nevím, někdo. Takže snaha je převzít kontrolu nad výchovou, nad ideologickou výchovou od nejmenších dětí, od nejútlejšího dětství. No a to je model, který je přebíraný právě
z pilotního programu z laboratoře globalistů z norského modelu systému školství. To je norský model, který je aplikován v rámci České republiky, v rámci norských fondů a v rámci zemí takzvané východní nebo střední a východní Evropy. Takže čas způsobuje, že vyrůstá nová generace, staří lidé, kteří byli vychováni k lásce k vlasti, to znamená k pronárodnímu ukotvení, tak tito lidé umírají. A vyrůstá nová generace, každý rok více než 180 tisíc dětí je plnoletých v České republice a to znamená každý rok vyrůstá nová generace, která již je vychována k multikulturalismu a k procesům migrace, k procesům vítání migrantů, k procesům vítání cizinců. A tyhle ty procesy může zastavit pouze změna rodiny, změna politiky, vystoupení z Evropské unie a de facto občanská revoluce, která úplně změní společenské hodnoty. A to je běh na dlouhou trať, je to běh se zaťatými pěstmi a se zaťatými zuby, nebo zuby a překousávání tolika věcí, které se lidem nebudou líbit, jako je schudnutí, jako je oslabení koupěschopnosti, jako je izolace trhu, jako je izolace hranic, ochrana proti migrantům, nové budování bariér proti nebezpečné migraci, nové oddělování ochrany národních zdrojů od těch globálních, návrat de facto do systému centrálních ekonomik. To je model, který prosazuje nyní Ruská federace, kde vidíte v reálném přenosu tento proces, to znamená odcházení od těch globálních struktur směrem k národním a k samostatnosti a soběstačnosti, ale bohužel ani tento proces se ukazuje, že není úplně tím absolutně neprůstřelným, protože i Rusko zjišťuje, že nelze realizovat návrat k centrální ekonomice, protože už to zkrátka nejde. Země musí vytvářet jiná globální spojení, která jsou globalizovaná, ale na jiné úrovni, než je systém západního držení moci v rámci systému Pax Americana. Takže pro Českou republiku minimálně dokument Marrakešské deklarace přináší jenom otevření očí a zjištění, že už je v mnoha ohledech vymalováno a s tím, jak budou probíhat další a další volby, bude vymalováno ještě víc, protože každý další rok budou vyrůstat další a noví voliči, kteří byli vychováváni v systému už nového, globalizovaného, českého a multikulty inkluzivně nastaveného školství, kde děti jsou od malička vychovávány k uctívání Evropské unie, k uctívání Severoatlantické aliance a k uctívání migrace a jiných etnických kultur, jiné barvy pleti a tak dále a tak dále. Z tohoto potom vyplývá to, co probíhá tady v Německu, kde vidíte, kde mladé 17-leté dívky chodí z Černochy, z Araby na ulici. To nechodí už ani s Němcema. Tady to už pomalu ani nevidíte. Vidíte blondýnu, Němku a tmavého Araba. Protože ženy, dívky jsou Araby přitahovány. A můžete se na to dívat jakkoliv, ale jestliže v tomhletom prostředí vyrůstají děti od malého, od věku, od dětství, tak zkrátka jim to připadá už normální. To znamená procesy na první prioritě, priorita světonázorová, školství, výchova je tou největší zbraní globalistů, protože oni si zkrátka mohou jenom počkat. Protože čas je nejděsivější zbraň hromadného ničení v tomto ohledu. Protože zničí národ. Stačí si počkat, až budou vychované děti dospělé, až vyrostou. Nic jiného globalista dělat nemusí. To je systém řízení, jsou procesy, na které už nemají jednotlivé
konceptuální kroky, kdybych to takto řekl, nemají už žádný vliv. Stávají se z nich dlouhodobé objektivní procesy, které musí proběhnout, protože jinak to ani není možné. Už tomu nelze zabránit. Protože jestliže vám někdo vychová děti za vás, vy nemáte čas, tak se nedá se nic dělat. Protože vy můžete mít jakoukoliv snahu o konceptuální změnu daných procesů, ale jednoduše vy nemáte dlouhověkost. Nemůžete žít 400, 500, 600 let, nemáte v sobě švýcarský vzorek, umřete v 80, no, když se vám zadaří, samozřejmě, někdo zemře v 70, někdo ještě dřív, tak vám se nepodaří, vám se nezaštěstí, ale globalisté jim stačí počkat, až takzvaně bude hotovo, až ti staří zpátečníci, jak oni nazývají, až zemřou, až vymřou a až řízení převezmou mladí, různí ambiciozní, správně, etnicky a i řekněme genderově nastavení činovníci jako různí LGBT propagátoři a různí Jakubové, Jandové v různých neziskovkách, ti právě převezmou procesy řízení. No a pokud tomu chcete zabránit, tak musíte chodit k volbám, ale musíte volit někoho jiného, než kdo zvítězil v volbách v České republice na podzim. Musíte volit někoho úplně jiného. Musíte volit pronárodně. A problém je v tom, že my to můžeme opakovat na alternativě od nevidím do nevidím, ale oni, když potřebují, tak oni vytvoří nějaký dezinformační pořad, natočí někde v rozhlase, v médiích, v České televizi nějaký pomlouvačný pořad, kde vás onálepkují a zase vám nasadí psí hlavu a zase vás označí za proruský médium nebo já nevím, za nějaké konspirační a de facto vás zatlačí zase do toho renku, zase do toho kouta, že lidé, kteří vás podporují a kteří vám věří, tak s vámi zůstanou samozřejmě, ale tohleto nálepkování a labelování způsobuje zkrátka to, že dochází k polarizaci společnosti a ta společnost, ta většinová společnost se vlastně staví na stranu globalizace. Když teď mluvíme o České republice. Na rozdíl třeba od Maďarska, to je zajímavé. Maďaři jsou ostře proti globalizaci, jsou ostře proti Evropské unii, jsou ostře proti takovým organizacím, jako je Sorosova Open Society Foundation, která skončila minulý týden v Maďarsku, odešla. A proč to nejde v jiných zemích? Proč v jiných zemích nemůžou lidé volit takové lidi, jako je Viktor Orbán? To znamená pronárodně, ostře pronárodně nastavené politiky a ostře protimigračně nastavené. Proč to nejde v jiných zemích? No, protože národ už je tak nastavený. Pokud národ má ve svém genomu zakódováno, že je lepší mít u moci, v jedné době jsou to různí politici, kteří, já nevím, mají napojení třeba na podnikatelský sektor, pak se to změní, jsou to jiní politici, pak jsou to třeba oligarchové, to znamená, národ hledá spásu jednou u zaměstnance bývalého prognostického úřadu před rokem 89, potom zase hledá záchranu u oligarchy, který zbohatl na privatizaci, to znamená hledají záchranu Andreje Babiše. No příště za nějakých pár let zase bude někdo jiný, kde budou občané zase hledat nějakou záchranu, ale budou vždycky hledat záchranu u úplně špatných osob, u těch nesprávných, které nechtějí prosazovat i pro národní cíle, ale globalistické. A nebo transatlantické, což vyjde ale na stejno, protože transatlantické vztahy se Spojenými státy jsou také globalistické vztahy. Akorát, že ne na způsob euroazijského globalismu, ale na způsob americké globální moci Pax Americana. Jenže to vyjde na stejno. To je prašť jako uhoď. Pouze procesy se liší. Globalisté řeší procesy migrací a řeší procesy různými obchodními dohodami, zatímco systém globální moci Pax Americana všechno řeší svými raketami, stíhačkami, bombami a ozbrojenou mocí.
americkou armádou. To je jediný rozdíl. Jinak ta globální moc se v podstatě v mnoha věcech neliší. To znamená, vždycky někdo chce vládnout nad ostatními zeměmi. Chce určovat, s kým mají být spojené, od koho mají brát zboží, od koho mají nakupovat a naopak od koho kupovat nemají, s kým se nemají bavit. Vyskauza novičok. Když západní partneři řekli české straně, aby zalhala, aby neřekla, že se v českých laboratořích testuje novičok, musel to teprve odhalit Miloš Zeman. Takže zase komu to pomohlo? No, když odbočíme, tak to mělo pomoct Tereze Mayové, aby nebyla za lhářku. Když tvrdila v průběhu března, koncem února, už vykřikovala, že nikdo jiný než Rusové neumí novičok vyrobit. Samozřejmě byla lež. No a proto Miloš Zeman ukázal, že Česká republika umí novičok vyrobit a umí ho testovat. Jenže někdo zkrátka nechtěl, aby ta informace vyšla ven a proto jak Andrej Babiš, tak i Martin Stropnický zkrátka předtím řekli a vyhlásili do světa, že Česká republika nikdy s novičokem nic společného neměla, že ho nemá, že ho nevyrábí, nic. Což pochopitelně nebyla pravda. Z toho to potom pramení ty útoky proti Miloši Zemanovi, že tady tu pravdu odhalil a tak dále, a tak dále. Ale to bychom odbočili k jinému tématu. Já bych to teda jenom ukončil, protože jsem tím v podstatě vyplnil celou hodinu. Vrátil bych ti slovo, Vítku, aby si také tomu něco řekl a předpokládám, že budeš mít tomu také svoje slova a dali bychom si potom přestávku. Já bych měl, VK, v podstatě jenom dvě otázky na tebe, které bych trochu rozvedl. Ta první půjde lehce od, nebo budeme se odchylovat od té Marrakešské smlouvy, ale následně se k ní samozřejmě vrátíme v rámci té mé druhé otázky, kterou na tebe mám. Ale z pozice architektů, nemyslím teď z pozice žen, německých žen, které jsou přitahovány černým kamionovým testosteronem, řekněme, ale myslím z pozice architektů, kteří jsou si vědomi jakési degenerace Evropského genofondu a snaží se ho opravit prostřednictvím importu nekompatibilních kultur, etnik z jiného civilizačního okruhu. Tak to je pravda. Ale z jejich pozice architektů oni musí vědět, protože máme tu třeba doktora Nikolaje Senelse, což je dánský psycholog. A Nikolaj Senels se v dánských věznicích věnoval výzkumu příčin muslimské kriminality a také mimochodem zmíněnému fenoménu incestu. Manželství mezi blízkými sestřenicemi, bratrancemi a tak dále. A on přinesl velmi katastrofální výsledky. Tato praxe probíhá v muslimském světě, to všichni víme, po 50 generací, 1400 let od doby Mohameda. A masivní inbreeding v této muslimské kultuře způsobil prakticky nevratné poškození muslimského genofondu, včetně rozsáhlých škod na, řekněme, inteligenci a duševním a tělesném zdraví. Podle Nikolaje Senelse je téměř polovina všech muslimů na světě imbredních. V Pákistánu se blíží 70% například, v Anglii je to u pákistánských přistěhovalců více než 50%, v Dánsku je počet imbredních pákistánských migrantů kolem 40%, No a ta čísla jsou stejně zničující i v jiných důležitých muslimských zemích. To znamená třeba 67% v Saudské Arábii, 64% v Jordánsku a Kuvajtu, 63% v Súdánu, 60% v Iráku, 54% ve Spojených arabských emirátech a Kataru a tak dále a tak dále. To znamená, tito architekti, kteří chtějí nějakým způsobem opravit evropský genofond, genofond naší civilizace, velmi dobře vědí, že importem těchto muslimů v podstatě dojde k ještě větší katastrofální škodě na tomto genofondu, stejně právě, jak si to citoval ohledně Norska, v rámci incestních vztahů. Genofond, který je vystavený incestním vztahům. To znamená, že v podstatě by vyráželi klín klínem, ale oboje by bylo špatně. To je první otázka. Druhá otázka, politici anebo takhle. Já bych... No, povídej. Já bych nejprve odpověděl. Pozor, je třeba rozlišovat mezi inbreedingem a crossbreeding. Crossbreeding mezi různými etniky způsobuje v podstatě takzvanou, no, můžeme o tom hovořit, jako supervizi a určité procesy repairmentu jednotlivých kompatibilních genů, které jsou poškozené v rámci jednoho genofondu.
kdybych to měl přirovnat k ně a například k uštknutí. To je nejlepší. To je nejlepší přirovnání. Pokud vás uštne zmije, tak vy, když se chcete zachránit, nebo doktor, abyste nezemřeli, tak potřebujete protijet, antidotum, protilátku. A musíte mít pochopitelně látku, která je opačného charakteru, to znamená působí jako supresor na původní jedové složky, ale sama o sobě je prudkým jedem. Co to znamená? Pokud vy byste nebyli uštnutí hadem a píchli byste si antidotum, tak zemřete, protože se otrávíte, jako kdyby vás uštnul had. To znamená, nemůžete si brát protijed, když jste nebyli uštknuti. No a ten crossbreeding, to znamená jednotlivé kultury, které se míchají, tak proti sobě působí jako neutralizéry radikálů, které poškozují jednotlivé genofondy. De facto znamená, že v podstatě smíčením s evropským genofondem by se ten muslimský poškozený genofond způsobený incestními vztahy v podstatě opravil. Opravil by se jak ten arabský, tak by se opravil i ten evropský. Aha, jo. Takhle. No. No a ta genetika, to je taková kouzla zvláštního charakteru. Jako v počítači, jako máte funkce AND, OR, XOR. Jasně. Klasické booleanské funkce, to znamená 1, 1 dá 0, 0, 1 dá 1, 0, 0 dá 0. Jo, takže trochu to má něco společného s počítači, když je to mnohem komplikovanější genového inženýrství. Do toho nebudeme zacházet, to bychom se dostali do velkých problémů. Nicméně právě si to můžete přirovnat k jedu zmije nebo nějakého hada prucerovatého a podání antidota. Takže ano, ono to má svoji logiku, má to svůj smysl, nicméně když se podíváme na ten dokument Marrakeše, tak tam vidíme, že všude jsou tam reflektované hlavně dva body. Neutěšená ekonomická situace a klimatické změny. To tam je jasně zdůrazněné, že to jsou hlavní příčiny. Ano, je tam i bezpečnostní uvedeno, že i bezpečnostní důvody, znamená, že třeba někde je válka v té zemi, africké a tak dále, ale hlavně jsou tam zdůrazněny ekonomické a klimatické změny, které mají negativní průběh. Takže to, že dochází ke změnám počasí v Evropě, v Severní Americe, to není náhoda. Vůbec to není náhoda. A globalisté vědí, že ty procesy, které budou probíhat, tak povedou k suchům na jedněch místech planety, zatímco na druhých místech planety budou obrovské a nikdy nekončící a obrovské slejváky, které povedou k erozi půdy, k sesuvům půdy a tak dále a tak dále. Takže opravdu extrémy. No a tohleto bude působit na obrovské migrační vlny. Tam, kde nebude normální klimaticky příznivé podnebí, to znamená přiměřené teplo a přiměřená vlhkost, tak zkrátka z těch míst budou lidé utíkat. Stejně jako nikdo skoro nežije na Sahaře a v Mohavské poušti, až na výjimky různých samotářů, kteří tam jsou v těch karavanech a tak dále, ale zkrátka jinak všichni z těchto míst a oblastí utíkají. Stejně jako nikdo nežije v oblastech, kde je věčný mráz a led, kromě výzkumníků a několika skupinek různých domorodých indiánů a eskimáků, kteří se dokázali adaptovat, ale jinak většinová společnost, nebo civilizace, říkejme raději, se z těchto velmi nepříznivých oblastí za dlouhé tisíce a tisíce let přesunula po povrchu celé planety do míst, kde se dá žít, kde je nejpříznivější podnebí, kde je úrodná půda a právě v těchto oblastech a prostorech, kde je nejúrodnější půda, kde je přiměřené podnebí, ani moc horké, ani moc studené, tak růst civilizace probíhal nejrychleji. Došlo k největšímu pokroku, to znamená, když se podíváme, kdo je dneska nejvyspělejší civilizací, tak můžeme říkat, že to je takzvaná
takhle to můžeme nazvat, já nevím, židokřesťanská civilizace, takhle divoce to nazvat. Ale můžeme to definovat i geograficky, můžeme říct, že země Evropy, především střední a severní Evropy, země Severní Ameriky, de facto benefitují z nejlepších a nejoptimálnějších klimatických podmínek a zároveň z největší koncentrace kapitálu, který dnes rozhoduje o řízení celého světa. Kdo kontroluje kapitál, ten kontroluje celý svět. No a dnešní kapitál kontroluje Federal Reserve. Ještě stále. Ono to může se změnit, samozřejmě dokonce už je k tomu nakročeno. To bylo na jinou diskuzi. Ale změny, které jsou nastartovány, tak přesunou systémy světového řízení ze západních zemí směrem na východ, především do Číny. A my jsme pouze svědky toho, že globalizační procesy, které spolu s tím budou souviset, povedou k tomu, že lidé, kteří žili v oblastech, kde ještě donedávna bylo možné pěstovat jídlo, zemědělství na afrických plantážích rovníkové Afriky, nemluvíme o Sahaře, ale o rovníkové Africe, tak bylo možné žít, bylo možné tam fungovat. Nicméně s tím, jak dochází ke společenským rozvratům v důsledku klimatických změn, dochází k obrovským migračním vlnám směrem na sever a směrem dále do Evropy. No a Evropa, ta by tomuto procesu mohla zabránit tím, že by zablokovala hranice, ale nikdo z elit to nechce provést. Protože všichni chtějí, všechny elity chtějí, aby do Evropy proudily neomezené hordy migrantů a aby překreslili evropský genom. A my se podíváme do Evropy a podíváme se na, můžeme říkat, na bílou rasu, na bílou civilizaci. Pokud západní civilizace klade největší důraz na kariérní růst, na barák, na bazén, na auto, na drahý mobilní telefon a v druhé řadě na psa, na mazlíčka nějakého drahého, značkového nebo s rodokmenem. A teprve na třetím místě se dává potomek, na třetím místě nějaké to dítě, až potom, když máme všechno, tak si pořídíme dítě, jedno, maximálně dvě, ale nemáme na něho čas. Rodina každou chvíli strčí, když má to štěstí, tak strčí dítě k rodičům, prarodičům, to je dokonce pozitivní proces. Jenže v mnoha případech to je zkrátka tak, že dítě je poskytnuto do péče státu ve velmi útlém věku, různé jesle, potom školky, potom škola a tak dále, a tak dále. A to dítě vychovává stát, který ho vychová v rámci neomarxistické výchovy k uctívání globalistické modly, globalismu. A rodina je destruována. Dnes, když se řekne tradiční rodina, tak vám pomalu smažou příspěvek na sociální síti a označí vás za homofoba, protože propagujete tradiční rodinu. Že máte něco proti adopcím dětí ze strany homosexuálních párů třeba. Pustíte si nějaký pořad na jakékoliv komerční televizi, seriál a najednou tam vidíte, že máte třeba ten oblíbený pořad na Primě, myslím, to na Primě Prostřeno. A oni, aby ukázali, jak to funguje, tak tam ukážou rodinu, která, já nevím, že jeden z nich prostě, že je gay, nebo ona je lesbička, anebo na jiné televizi výměna manželek, kdy oni jsou gejové, nebo oni jsou lesbičky. Znamená propagace homosexualismu, ne homosexuality, to by ani tak nevadilo, ale propagace homosexualismu, to znamená politického ukotvení, propagace jiných hodnot, než jsou ty rodinné, tradiční. No a
prosazovat tradiční rodinné teze v dnešní době už nikde neuvidíte, což mimochodem ale můžete dobře vidět na starých filmech pro děti a mládež. Když se řekne filmová produkce pro děti a mládež, před rokem 89, vyjeďte si filmovou produkci před rokem 89 na YouTube, na různých filmových službách a tak dále, a uvidíte, že ve všech těch filmech byla propagace normálních problémů mládeže a vztahu s rodiči, kdy rodiče představovali nějaký morální imperativ. A udělejte střih a porovnejte to s dnešní produkcí pro děti a mládež. Propagace homosexuality, metrosexualismu, kamarád kamarádi s kamarádem a oni dva jsou gejové, oni se mají rádi. Teď zrovna to natočila Česká televize, takový pořad pro děti a mládež, teď jsem to viděl, jsem dostal na to odkaz, abych se na to podíval, že co všechno natáčí Česká televize, chápete? No a tohle to potom vysílají malým dětem. No a malí děti to vidí a slyší to je ve škole a potom přiběhnou domů a pochlubí se a my máme doma, nebo řeknou, máme ve škole, máme tam kamarády a oni jsou gejové, já chci být taky gej, jo. A rodiče potom na to koukají, jako, jak mají na to reagovat a chodí potom k psychologovi. Bylo se pořád tady v Německu, že přišla dcera za matkou a že prostě, že má ráda prostě svoji kamarádku, ona, no tak to je dobře, to je v pořádku a ona jí řekla, no ale víš, mami, já jí mám jako ráda jako takhle. A jak takhle? No jako my jsme spolu měli jako milostný styk. 14-letá holka s 15-letou. A teď tam byly tyhle ty, byl tam sociolog, byl tam dětský psycholog a teď vysvětlovali v diskuzním panelu, že jak je třeba na tady to reagovat a jak je třeba děti podporovat v uvědomění vlastní genderové identity. Socioložka to vysvětlovala tady na ARD v pořadu. Chápete, nad tím se musíte smát, ale to je proces. To je zkrátka součást procesu. Indoktrinace. Dlouhodobý proces. Řízení na mediální úrovni. No, takže my to musíme uzavřít, přetahujeme. Já bych jenom chtěl říct, že Marrakešská deklarace je dokument, který je třeba si přečíst, přečtěte si ho, je třeba ho šířit v e-mailech, na sociálních sítích a je třeba lidem a především rodičům otevírat oči, že tohle to jsou procesy, které budou probíhat a budou upevňovány, jestliže se nepodaří nastartovat vystoupení České republiky z Evropské unie. Honem rychle, než ti migranti přijdou. Kvota 20 000 migrantů je nastavená pro Českou republiku do roku 2021. Takže a někdo řekne, to je málo, to, co to je nic. No já říkám, to je jedno malé české město. Větší, střední, 20 tisíc. No ale pozor, ta deklarace marrakešská ukotvuje právo na slučování rodin, respektive na právo na jedno z lidských práv, na které se odkazuje Marrakešská smlouva nebo deklarace, je právo na rodinu, na slučování rodin. Takže přijde jeden uprchlík, no a přivede si sebou rodinu, která čítá 8 kousků, 8 lidí. 20 tisíc krát 8, no 160 tisíc. No a 160 tisíc to už je poměrně velké město, si myslím, i na Českou republiku. A teď je otázka, kam ty uprchlíky nasunou ty různé neziskovky, do jakých měst. No ghetto, jedno konkrétní ghetto, to asi nebude, že by všichni byli v jednom místě, to ne, ale budou rozdistribuováni do jednotlivých okresů, bytové fondy budou vyčleněny, budou alokovány, soukromý sektor bude zaparticipován, aby se na tom finančně podílel, respektive aby na tom měl profit. Evropská unie na to v prvních letech přispěje nějakou částkou a potom na to budou přispívat už jenom občané na tyto procesy.
Takže pokud něco takového nechceme dopustit, tak v následujících předčasných volbách, které budou, myslím, v květnu příštího roku, to, takhle, nemusíte to brát ještě jako, že to je hotové, definitivní, ale ty informace, které přicházejí z hnutí, ano, tomu naznačují. Takže podle toho je třeba se potom zařídit. To je důležité. A příští volby ukázat, že něco se změní. Něco se změní, že lidé si uvědomí, že je třeba něco udělat proti migraci, že je třeba vyvolat proces o vystoupení z Evropské unie. To je to zásadní, to je to klíčové. A když ne o vystoupení, tak alespoň o zásadní reformu, i když podle mého názoru Evropská unie je nereformovatelná v dnešní podobě, v dnešním nastavení a zvláště ne poté, co tady opět v Německu se uchopila moci Angela Merkel. To znamená, ta bude budovat novou Evropu. Ona si zreformuje Evropu takto, k vlastnímu obrazu. To je něco jiného. To bude jiná reforma, kterou si raději ani za rámeček nedáme. Ale musíme to uzavřít. Máme už 13 minut po 8 hodině. Dali bychom jednu písničku a potom bychom se pustili na další pořad. Teda na další téma. Co říkáš, Vítku? Dobře, VK. Já bych tě jenom poprosil, abys nějakým způsobem opravdu tady bylo při konci té jedné písničky, to většinou nestíháš právě ještě. My tady musíme ještě to trošku látat ve vysílání. Já se směju v klidu. Jo, tak... Když tak tam, to, já tady mám něco nestáno. Jasně. Hele, tak kolik to bude? 5 minut? 6 minut? 5 minut, 5 minut. Ale jenom VK prostě, abys to stihnul, abys tady opravdu byl na konci té písničky. Jo, budu. Dobře, na fajn. To. Tak, dámy a pánové, já vás tady zdravím a vítám opět při tady hovorech u Klábosnice se šéfredaktorem z pravodajského portálu aeronet.cz, panem VK, který to společně komentuje tady u aktuální události uplynulého týdne s Vítkem. Jak se slyšíme, pánové? Ahoj, slyšíme se skvěle. Výborně. To je výborné, že se slyšíme výborně. Já jsem chtěl jenom za sebe zmínit, aby si lidé stále dohledávali a šířili informace, ať už Kalergiho plán genocidy evropských národů, kde se jasně hovoří o tedy tom, jak by se mělo dovolit přes 100 milionů, to je plán starých 100 let, 100 milionů lidí, ať už z Asie, Blízkého východu anebo Afriky, aby se změnily rasy v Evropě, aby se změnily hranice a aby se změnily jazyky. S tím, kdo se zajímá o Evropskou unii, aby se koukli na agenturu Euromed, která má, myslím, do roku 2050 teď z hlavy, nebo možná to souvisí i s tou agendou 2030, jestli je to stejné datum. Takže by se do Evropy nalilo, tam je uváděno 56 milionů lidí, tedy z Afriky a Blízkého východu. Jenom stále, aby to lidé měli na očích, že ty plány, přesně jak říká VK, jsou dlouhodobé, čas pracuje pro ně a je vidět, že minimálně 100 let je to už v jejich hlavách a postupně se na tom stále pracuje. To jenom za mě, předávám slovo. Já bych se jenom zeptal VK, protože Martin u toho byl také svědkem. My tady máme každý týden vystoupení v neděli, pravidelně v neděli, v nedělních časech od také 19 hodin Vladimíra Vítová, pan Tichý Jaroslav Tichý z Aliance národních sil. A taková znepokojující skutečnost, které by bylo dobré si povšimnout, protože většinou pořád, akor když se jedná o takto významné smlouvy, o takto významné záležitosti, za kterými cestují, a podepsat deklarace, které mají přímý vliv na utváření budoucnosti 10, 20, 30 let dopředu, tak s tím bývají tak tyto cesty, bývají deklarovány, oznámeny a hlavně se o nich ví několik týdnů dopředu, až měsíců dopředu. A o této schůzi v rámci Maroka, v rámci Marrákeše, tak o tom se vědělo také. Dokonce paní Vladimíra Vítová právě z Aliance národních sil, nebo to bylo možná pan Jaroslav Tichý, zveřejňovali právě tyto události, že se bude konat Marrákešská deklarace, Marrákešská smlouva, dohoda, sympozium a tak dále. A žádný z politiků o tom
neinformovala předčasně, neinformovala předem ani KSČM, ani SPD. Teď všichni najednou zprásknou ruce, dělají, jak je to hrozný, že se to podepsalo, kdo to podepsal, Lubomír Metnar za ANO a tak dále. Bude se konat dokonce i nějaké slyšení v parlamentu, co jsem zaznamenal, i výbory, v podvýborech se o tom bude hovořit a tak dále. Pánové se ujednotí na tom, jak je to hrozné, což nevím, jestli se dá vůbec vyvázat ze smlouvy, kterou už jsme jednou podepsali, ale aniž by to mělo nějaké důsledky na Českou republiku, negativní následky a tak podobně, jestli je to vůbec možné, tak jak je možné, že ani jedna z politických stran, ani jeden politik, byť tyto zahraniční cesty jsou vedeny mnoho dní, mnoho týdnů, ba i měsíců dopředu, tak žádný z politiků o tom neinformoval předem. Byť politici jsou ti, kteří k tomu mají nejvíce přístup, nejblíže. A přesto o tom ani jedna strana, ani nikdo neinformoval. A teď politický marketing, všichni si naženou body, jak je to možné, že někdo něco takového podepsal. Myslíš, že to VK nevěděli, nebo o tom neinformovali, nebo se jim to nehodilo? Jak je to možné? Já si myslím, že tohle je důsledkem toho, že mají úplně jiné starosti v těchto dnech a týdnech, než aby se zabývali o jakousi deklaraci, na kterou stejně nemají vliv. No oni s tím starosti mají, oni s tím starosti mají, ale oni potom. Oni s tím, to je pouze, to je marketingové postavení, je to nastavení vlastně marketingového využití určitého volebního problému. Já to můžu říct takhle. My jsme zveřejnili kauzu, teď odbočím velmi krátce, nebudu se zdržovat, kauzu zahazování e-mailu českých občanů na serverech Zdenka Bakaly. Společnost Ekonomia provozuje freemailové služby, Centrum.cz, Atlas.cz a Volný.cz. No a v průběhu února, v polovině února jsme uveřejnili nálezy a informace a článek o tom, že tyto servery zahazují a nedoručují poštu, pokud dané e-maily obsahují jakékoliv zmínky zhruba na stovku serverů takzvané české a slovenské zpravodajské alternativy. My jsme informovali skupiny poslanců, jak ČSSD, teda ne ČSSD, SPD, KSČM, dokonce i dva vybrané senátory a odezva nebyla žádná. Nic. Vůbec nic. Až za dva měsíce se to dostalo na jednání podvýboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, podvýbor pro média a svobodu slova. Začal se tím zabývat pan Leo Luzar z KSČM, který toto vytáhl na povrch a my jsme za to moc rádi, že se tím začala poslanecká sněmovna zabývat, minimálně podvýbor, takže to je dobře, ale je to slabý. Protože jestliže se tím začne zabývat jeden, dva lidé, tři lidé, tak v tom podvýboru, tak to je málo. To je, chápete, nikdo jiný o to vůbec neřeší. A to je jednak způsobené tím, že mají úplně jiné starosti. SPD usilovala o vytvoření koaliční vlády na úrovni vlastní participace. To znamená, SPD chtěla, aby byla ve vládě s Andrejem Babišem, to nevyšlo. Andrej Babiš se bál, že by mu to rozbilo jeho vlastní hnutí. Díky bohu, když vidíme, co Andrej Babiš podepisuje, respektive co ANO podepisuje, ano, díky bohu. Ano, jo. Přesně tak. No ano, díky bohu, že na straně druhé, kdyby tam byla SPD, mohla by brzdit Andrej Babiš, mohla by mu říkat, tohle můžeš, tohle nemůžeš. A on by, pokud by chtěl, aby mu vláda vydržela, tak on by musel prostě dělat kompromisy. Teď nemusí žádné a tím, že bude mít u sebe ČSSD, která je proglobalisticky nastavená, tak teď to začne. Pokud to projde, pokud to referendum socialistů projde, že ano, že chtějí členové ČSSD do koalici a pokud komunisté podpoří Babišovu koalici s ČSSD i přesto, že hnutí ANO a ČSSD včera společně deklarovali, že neustoupí ze svých požadavků na rozšiřování, navyšování počtu vojáků pro zahraniční mise pod hlavičkou NATO, s čímž mají komunisté obrovský problém a chtějí, aby toto nebylo v součástí programového prohlášení vlády. Takže jestliže i přesto, když toto bude porušeno, komunisté schválí a vyjádří svými hlasy důvěru této menšinové vládě Andreje Babiše z ČSSD, no tak to znamená, že budou
socialisté spolu s Andrejem Babišem prosazovat tvrdou neomarxistickou globalizační politiku s tím rozdílem, že budou lidem dál věšet bulíčky na nos o tom, jak nechceme přijímat migranty, ale na straně druhé v tichosti budou poslanci hnutí ANO v Evropském parlamentu jednomyslně zvedat ruce pro migraci a pro migrační kvóty, o tom jsme hovořili minule, a zcela jednomyslně bude i minister zahraničí pan Poche z ČSSD bude prosazovat nasunování migrantů, který se vyslovil pro přijmutí migračních kvót. Takže budou si notovat v rámci globalizace. To je naprosto jednoznačné. Takže kdyby to bylo jinak, kdyby tam byla SPD, tak by tyto procesy blokovala a moderovala by je. Já jsem o tom hovořil už tolikrát. Říkal jsem o těch dlouhodobých procesech, jak probíhají, že nejde zvrátit, ale lze je moderovat. Lehce kormidlem vlevo, lehce kormidlem vpravo, to znamená korigovat ten směr té lodi, aby to nebylo tvrdě mířené na ledovec a náraz. Jo, to je právě ono, že Česká republika, pokud chce zůstat v Evropské unii, tak se nemůže vyvázat z migrace. To je nesmysl. Pokud říká kdokoliv z politiku, ať je to Andrej Babiš nebo někdo jiný, že Česká republika nebude přijímat migranty, tak je to lež. Je to brutální, sprostá lež. Protože jediná cesta, jak jednotlivé země Evropské unie nemůžou, nebo respektive nebudou muset přijímat migranty, je jenom jedna jediná cesta. Mluvila o tom Angela Merkel opět minulý víkend. Mluvila o tom. Jediná cesta. Podejte žádost o vystoupení z Evropské unie, řekla. Je to jediná cesta. Pokud chcete zůstat v Evropské unii, musíte se podílet na přerozdělování migrantů migračních kvót. Centralizované přerozdělování. O tom bude rozhodovat Brusel. Kdo kam půjde, kolik lidí, jaké kvóty, kolik daná země si za každý rok vezme, musí vzít migrantů a tak dále, a tak dále. Takže bohužel voliči to nastavili tak, jak nastavili po volbách, já tomu rozumím. Andrej Babiš si nechce nechat rozbít své globalistické hnutí ANO, které je široce rozkročené a má tam spoustu pravičáků i levičáků, a pokud jde o ty pravičáky, nebo oni to nejsou pravičáci, to jsou jenom rádoby pravicoví politici, kteří nechtějí spolupráci hnutí ANO s SPD, kteří dělají největší peklo Babišovi v jeho hnutí. Dokonce mu vyhrožovali, že odejdou a tak dále a tak dále. Oni odchází v podstatě, Stropnický, Pelikán i Ťok, teď nově Ťok, taky oni ty tři odchází v podstatě. Ano, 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 ano. On je to součást procesu, já jsem o tom mluvil už asi před 3 týdny, jestli si vzpomínáš, že Babiš se pokusí odstranit největší bloky odporu proti spolupráci s SPD. To znamená Pelikána, Pelikán už odchází, Stropnický odchází a teď dokonce i Ťok, Daniel Ťok. Takže ono to funguje, vidíš, že jsem měl pravdu, že Babiš prostě si... Ale pozor, tohle to není ze strany Babiše altruismus. To je plán B proti ČSSD. Jakmile pohnou křivým pohledem a šlápnou Babišovi v té koalici jenom jednou jedinkrát na nějaké kuří oko. On se jich zbaví a okamžitě vytvoří koalici s SPD a KSČM. Protože se zbaví, už tam nebude mít ty největší rebely ve hnutí ANO, kteří tomu kladli dosud největší odpor. To znamená, to jsou ti tři. Pelikán, Stropnický a Ťok. Oni už tam nebudou. Nebudou v těch procesech rozhodovacích. Takže Babiš, tady je třeba si uvědomit jednu věc. On by nikdy se nestal miliardářem, kdyby nebyl tvrdý manažér a tvrdý šachista na poli biznesu. A on tohleto aplikuje i v politice. On si vytváří záložní plány. To znamená, já s váma půjdu, až se mi přestanete hodit, tak vás zašlápnu, tak vás odhodím a použiju jiný projekt. Plán B, plán C. I plán C, věřím, že má plán C připravený. O tom mluvil dokonce dnes Miloš Zeman, že má připravenou záložní variantu, kdyby to krachlo všechno, kdyby nebyla vláda s důvěrou nakonec z jakéhokoliv důvodu, tak že by, a to je největší
perla, teda, to je dost silný prohlášení, že by Miloš Zeman do předčasných voleb vytvořil dočasnou vládu úředníků, které by šéfoval šéf ČEZu. Pan... No, teď si nemůžu vzpomenout na jednoho. Už to není Martin Román, už je to další. Teď taky... generální ředitel ČEZu, že by... Beneš, měl... ne, nejde Beneš. No, Beneš, myslím, že Beneš, ale teď fakt nevím, nepamatuju si to jméno vůbec, ne. Jenom jsem to četl na mainstreamu. Takže ono by to fungovalo, ono by se říkalo Česká republika. Jo, Čes kontroluje vládu. Tragikomické, absurdní, ale... Daniel Beneš je to, ano, no. Daniel Beneš. No. Takže ono by to dávalo dokonce smysl v mnoha ohledech, protože ČEZ je globalistická společnost, prezident Zeman nesvěří vládu nikomu jinému, kdo by nebyl globalista, ale největší chybu právě udělal Zeman, když si myslel, že Andrej Babiš bude globalista toho klasického euroazijského ražení. Tam se krutě zmýlil, protože Andrej Babiš je globalista systému Pax Americana. Ten jde na ruku Američanům, americké elitní moci. Ten nejde na ruku Číňanům. Tam se zmýlil Andrej Babiš. Tam se zmýlil Miloš Zeman v Andreji Babišovi. Velmi silně. A možná tohleto je pouze jakési varování Babišovi, aby si začal uvědomovat, že musí se vrátit zpátky do určitého postavení, jinak ho vymění. Jak v tom filmu. Já tě vyměním. Já myslím, že Miloš Zeman se to uvědomuje. Takže tohle je takový vzkaz, který ani není směřovaný někam k médiím nebo k veřejnosti, ale to je vzkaz vyslaný ze strany Miloše Zemana Andrej Babišovi, že když budou problémy, tak on místo něho, Babiše jako premiéra, jmenuje šéfa ČEZu v dočasné vládě. Znova se tam mluví o Rusnokovi, že by tam mohl být prostě klasická tradiční jména z okolí, jo, již dříve známých politických konstelací, které posazoval Miloš Zeman do tady těch projektů, dočasných vlád. Takže já bych to takhle jenom tady to téma ukončil a musíme se pustit na další téma, Vítku. Ano, určitě. A s tím souvisí další téma, protože dnes se na mimořádném jednání sešla Rada Organizace Spojených národů OSN pro lidská práva kvůli situaci na okupovaných palestinských územích. O tu schůzi mimochodem požádali Palestinci a Spojené arabské emiráty. Mimochodem Hamas, kromě Palestiny, působí také ve Spojených arabských emirátech. To tak na okraj. Po totiž těch nepokojích, které vypukly a probíhaly v pondělí tento týden, 14. května 2018, na hranicích pásma Gazy, kde byla přesunuta americká ambasáda z Tel Avivu do Jeruzaléma, palestinská samospráva mimochodem stáhla, to je taky zajímavé, stáhla na protest z Prahy svého velvyslance. Mimochodem to je taky otázka, jak může mít neexistující stát svou vlastní ambasádu, ale to jenom tak na okraj. Ale proč ho stáhli Palestinci z Prahy? Protože Česká republika byla jednou ze čtyř zemí Evropské unie, z pouhých čtyřech zemí Evropské unie, které se účastnily té slavnosti přesunu americké ambasády z Tel Avivu do Jeruzaléma. Kromě České republiky byly těmi dalšími zeměmi Rakousko, Rumunsko a Maďarsko. Proč myslíš, že tam ostatní země Evropské unie nešly nebo nejeli a zrovna tyto čtyři země, ano, neřadí se Evropská unie na stranu Arabů, Palestinců tím, že se rozhodla neuznat Jeruzalém jako hlavní město Izraele a naopak nepřiklání se Česká republika vedle těch okázalých gest nebo demonstrativního takového toho ujištění, jak se říká, o naší lojalitě spojencům Američanů, nejprve to byl Martin Stropnický, Karla Šlachtová, podpora úderu v Dumě v Sýrii bez mandátu Rady bezpečnosti OSN, potom Robert Pelikán, vydání Evgenie Nikulina a teď opět převládající vstřícný postoj České republiky diplomacie nebo diplomacie České republiky k americkému přemístění ambasády do Jeruzaléma. Zkus nejdřív tuto zahraniční politiku, než se přesuneme na vnitrostátní politiku pohledně Aspenu třeba, to můžeme taky probrat, potom, když zbyde čas, tak se to pokusme rozdělit, že to spolu všechno souvisí, ale
Přesto tě poprosím to zkusit rozdělit teď na českou zahraniční diplomacii. Jakou roli na této geopolitické šachovnici, byť jsme pěšákem, to každý ví a to je jasné, tak jakou roli tady hraje Česká republika ve směru k Izraeli, ve směru ke Spojeným státům? Slaďují hnutí ANO a ČSSD svou zahraniční diplomacii, která se stále těsněji přimyká k americkým neokonům, když sledujeme všechny ty kroky české zahraniční diplomacie nebo politiky? Pozor, tady vůbec to nemá nic společného se Spojenými státy. Praha je totiž propojená popeční šňůrou s Izraelem. Praha je centra světového židovstva a Praha bude vždycky stát na straně Tel Avivu. A to znamená rovná se na straně Jeruzaléma. Rovná se na straně Židů. Vždycky za všech okolností. Protože Česko je mekou židovstva v celé Evropě. Je to centrum Židů. A nikdo si nemůže myslet, že země, která je kolébkou evropského židovstva, Česká republika, konkrétně Praha, že by se někdy odklonila od svazku s Izraelem. Tohle nemá nic společného s Trumpem. To je napojení. Úplně nejlépe to definuje Miloš Zeman, který vystoupil dvakrát na různých dvou akcích, naposledy na sjezdu Světového židovského kongresu v loni, v předvečer zasedání Valného shromáždění OSN na podzim, myslím, že v říjnu to bylo, byl na velkém zasedání Světového židovského kongresu, amerického židovského kongresu, kterému předsedá Ronald Lauder, a tam právě řekl, že znovu podporuje přesunutí české ambasády do Jeruzaléma a znovu zopakoval, že je hrdý na to, že je žid. Ano, Miloš Zeman. Takže tohleto je to ukotvení Prahy a Tel Avivu. Já nechci říkat Praha a Jeruzaléma, protože to je multikulturní město. To není židovské město. Tam jsou tři, vlastně čtyři různá náboženství a to prostě nemůžeme přiznat jako Jeruzalém, že by měl být hlavním městem uměle vytvořeného státu, jakým je Izrael, který je stále ve válce s velmi podstatným etnickým obyvatelstvem, které tam vlastně tvoří jakoby dominantu v těch částech. Už také ne všude, ale dokud to nebude vyřešené, tak nelze vůbec manipulovat s Izraelem, ale Židé mohou. Židé na to mají zbraně, mají na to gany, mají tanky, dokážou udupat Palestince v prachu, dokážou je zabíjet, postřílet. Oni to ukázali. Bylo tam, myslím, 40 Palestinců tam postříleli izraelské jednotky. Oni na ně házeli kameny a oni do něch stříleli ze samopolu. Ostrými. Z pěchotních kulometů. A otázka. Řečnická samozřejmě. Došlo k nějakému hysterickému vystoupení Terezy Mayové, která by odsoudila genocidu Izraelců proti Palestincům? Že by to někdo kritizoval z Evropské unie? Ne. Všichni jsou posraní až za ušima, protože kritizovat Izrael by znamenalo přivodit na sebe především ze strany už takhle kritické situace velkou odvetu světového chazariátu, odvetu z Evropské centrální banky, další problémy, takže proti Židům nikdo nepůjde, takže všichni mlčí. No, oni jsou v podstatě ve dvou ohních, ve dvou mlýnských kamenech, protože jednak podporují multikulturalismus, to znamená muslimy, jednak který nesmí kritizovat Izrael, takže v podstatě oni nevíc, ano, přesně dělat. Tak, přesně tak. Oni takhle, co se týče podporování, ten důvod, proč na otevření americké ambasády v Jeruzalémě přišli Češi, přišli Rumuni, Maďaři. No proč? Mluvíme o tom neustále. Že to, co se děje teď v České republice, je posilování svazku s americkými elitami. Babišova vláda, vydání Nikulina, odvolání ruských velvyslanců a tak dále. To znamená, pod vládou Babiše se upevňuje a utužuje spojení se systémem Pax Americana, ale to je pouze doplněk. To hlavní, co tvoří to spojení, to je Praha jako kotva světového židovstva v Evropě a napojení na Izrael. Protože kdyby místo Babiše u moci byla ČSSD, tak by to bylo úplně to samé.
Kdyby tam byla ODS, bylo by to úplně to samé. Kdyby tam byla jakákoliv jiná strana u moci teď, tak je to úplně to samé a Česká republika by byla na otevření té ambasády tak jako tak. To znamená, vlády o tom to nerozhodují. O tom rozhoduje vyšší systémové ukotvení pražského židovského, můžeme tomu říkat, kongres, ale to není přímo kongres, jsou to různé struktury chazarsky napojené v jednotlivých zákulisních, řekněme, skupinách, které ovládají pražské politické podsvětí, takhle, aby jsme to řekli, v okolí Prahu, teda v okolí Pražského hradu, v okolí České národní banky, v okolí různých organizací a velkých... Oni akademická obec, hlavně Karlova univerzita. Ano, akademická obce a tak dále, a tak dále. Takže tohle je propojené, to je velmi úzce propojené směrem na Izrael a je to dané zejména historicky, z mnoha historických důvodů. Prvním českým prezidentem byl Žid, Tomáš Garrigue Masaryk, a od toho se potom odvíjí vlastně všechny další konotace, které potom z toho vyplývají, a nebýt vlastně zednářské, židovské nebo židozednářské vídeňské lože Grenzlogen, které byl členem Tomáš Garrigue Masaryk ještě z Rakousko-Uherska, tak by vlastně nikdy ani Československo nevzniklo, protože právě Grenzlogen a rodina Rothschild se nejvíce zasloužila o vznik samostatného Československa. To je projekt Rothschildů, Československo mimochodem, samostatné, protože Rothschild chtěl vlastně odpoutat veškerý průmysl na území tehdejších českých zemí od Rakousko-Uherska, protože moc, vídeňská moc domu Habsburg, šlechtická moc domu Habsburg byla příliš silná v Rakousku. I po konci první světové války. Takže tam byla snaha vlastně ten průmysl dostat pod kontrolu nově vzniknutého státu, který ovšem budou ovládat Rothschildové. Proto došlo k onomu napojení i hned, jak se dostali k moci noví pánové v nově vzniknutém Československu, tak okamžitě vytvořili pupeční šňůru s Velkou Británií, s domem Rothschild a s Paříží. Paříž je pod vlivem Rothschildu už vlastně od 17. století. To znamená, Francie neudělá nic bez kontroly domu Rothschild v Londýně. To je pupeční šňůra. Takže prvorepubliková vláda byla napojená na dům Rothschild a vlastně Československo je projektem Rothschildu. A to by bylo na jinou diskuzi. Takže oni v podstatě se opírají, když můžeme říct, v Evropě o určité jistoty Židé. V Izraeli, nebo můžeme říkat Izrael. To znamená, ví, že podpora bude vždycky od České republiky, to oni vědí, ale zároveň je Maďarsko. No, Maďarsko jako opět bývalý projekt Rakousko-Uherska, opět tam obrovská moc Chazariátu, ale tam je přece jenom trochu o něco jiného. Viktor Orbán se odpoutal od evropské politiky v roce 2011, kdy začal více spolupracovat se Spojenými státy a s Mezinárodním měnovým fondem a také s Fedem naproti vůli a v rozporu, řekněme, s instrukcemi, které přicházely z Bruselu. Tam to začalo v roce 2011. A dnešní v podstatě nevraživost vůči Evropské unii vlastně vyplývá z toho, že Viktor Orbán tím více, čím jde proti Evropské unii, která prosazuje migraci, tím více přikloňuje svoji politiku Spojeným státům. Mluvili jsme o tom minule, předminule, že jako alternativa si musíme dát pozor, abychom při našem boji proti americkým neokonům nepomáhali globalistům. No a tohleto je teď postavené do role a do pozice, že v tomto rozpětí Maďarsko se připojilo na stranu Spojených států, to znamená, nechce jít cestou globalizace, ale přiklonilo se cestou spolupráce s americkými neokony, kteří teď momentálně pod vládou Donalda Trumpa podporují Izrael ve svém ukotvování Jeruzaléma jako statusu hlavního města Izraele.
Takže jsou určité kalkulace, které oni mají propočítané, ale vidíme, že probíhají ty odchylky těch zemí, které mají nejvíce nakročeno k exitu z Evropské unie. Každý takovýhle krok nalomuje důvěru Bruselu v tyto jednotlivé země. To znamená, zase Česká republika vybočila z řady a zase se přiklonila spíš na stranu amerických neokonů, respektive Izraele. A být na straně Izraele jako nepřítele globalistů, to je opravdu políček, to je facka do Bruselu. Takže to se vrátí zase v nějaké podobě, se to České republice vrátí zase v něčem. Zase dojde k odvetě ze strany Bruselu, to si ještě můžeme počkat. Ale já bych se spíš soustředil na to, že národ si zvolí takovou vládu, která definuje jeho nejbližší budoucnost. A pokud národ chce jít cestou globalizace, tak zkrátka tou cestou půjde. A my musíme pouze ukazovat, jako alternativa, ukazovat lidem, jaké jsou důsledky v těch zemích, kde už je takzvaně v uvozovkách hotovo. Aby lidé viděli, aby se dozvěděli, jaké procesy probíhají v zemích, které jsou zachváceny migrací. A pokud lidé se na to budou jenom dívat a nebudou s tím nic dělat a budou, jak se říká, jedním uchem dovnitř, druhým ven a něco uvidí a pak to zapomenou, ono se říká, že člověk musí něco zažít, aby dokázal pochopit ten proces. To znamená, někdo musí někomu vymáchat ten čumák, lidově řečeno, v tom problému, aby ho pochopil. A já se obávám, že dokud nebudou nasunuty první tisíce migrantů do nějaké lokality v České republice, nebo do České republiky, takže do té doby to lidé nepochopí. Teprve potom to pochopí. Jako tolikrát už v historii. Všichni si mysleli, že Hitler nezaútočí a nakonec byla válka, nakonec bylo obsazení republiky a protektorát a tak dále. A vždycky nakonec, jakože se něco nestane. A rok 68 a procesy, které probíhaly a ono to nějak bude a ono se nic nestane. No, stalo se nakonec. Takže a taky stejně tak rok 89 úplně ty samé procesy, jako snaha o přestavbu, pěrestrojku, glásnost, to znamená otevřenost společnosti a tak dále. To bylo všechno už pozdě, ty procesy už byly zkrátka pozdě nastavené, byly pozdě nastartované a globalisté zkrátka rozhodli, že komunismus jako takový, nebo projekt komunismu, že zkrátka končí a místo něho přijde nový projekt s určitou přestávkou v 90. letech, ale že přijde projekt neomarxismu. To znamená kočkopes, spojení socialistického systému s kapitalismem. To je neomarxismus. Systém mohutného přerozdělování a na straně druhé soukromého vlastnictví výrobních zdrojů. Přerozdělování a výrobní zdroje. Takže jestli tohleto bude mít nějaký dopad, jestli tohleto bude mít nějaký cíl, to si musíme počkat, uvidíme, jak to dopadne. Neomarxismus to dopadne katastrofálním způsobem, protože výsledkem bude, že nikdo nebude vyrábět nic a všichni budou potřebovat něco mít přerozděleno. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Já bych ti předal slovo, Vítku, a ještě, jestli máš tu druhou polovinu otázky, také bychom na ní... No, to už jsem položil právě. To bylo v rámci toho, kdy to politici mohou vidět předem a do jaké míry mohou předem varovat před realizací podobných nebo před podpisem podobných deklarací, tak abychom ještě předem tomu mohli bránit. Ale já bych navázal v jiné věci. Totiž my si můžeme vzpomenout na rok 2000, na krach dohod v Camp Davidu v Americe, odkud tehdy Yasser Arafat ještě odešel, odmítl jakýkoliv kompromis, odmítl jít na kompromis a odešel. Následně Palestina rozpoutala druhou intifádu, načež za to, že Yasser Arafat rozpoutal tu druhou intifádu a odmítl mírové dohody nebo jakýkoliv kompromis, tak byl odměněn cenou míru. Mimochodem, to jsou takové ty historické paradoxy. Ale když se podíváme, kdo všechno vlastně byl velvyslancem v Izraeli, abychom to tady soustředili stále na Českou republiku, tak to byl Miloš Pojar, potom Jiří Schneider,
Jiří Schneider je aktuálně mimochodem ředitelem Aspen institutu, dříve byl velvyslancem Izraele, Daniel Kummermann, Michal Žantovský, další velvyslanec v Izraeli, to je také vlastně člen Aspenu, Aspen institutu, ředitel knihovny Václava Havla, také mezinárodní sekce Bakalova respektu. Potom Tomáš Pojar, co je syn v podstatě Miloše Pojara, a Tomáš Pojar je člen zase pro amerického CEVRO institutu, tam je Ivan Langer a tak dále, že jo, Alexander Vondra a tak, a Ivo Švarc. Tak se dostáváme skutečně do skladby velmi zajímavých lidí, kteří jsou dosazováni na tyto exkluzivní klíčové pozice velvyslanců v Izraeli, protože velvyslancem v Izraeli se stane někdo, pro koho jsou tyto pozice skutečně vyhrazené. Není to jako velvyslanec v Angole někde. Jo, ale ještě bych se chtěl dostat k jedné věci. Totiž máme tu frakce politiků z Aspen institutu, kdy jeden z představitelů Aspenu, Jan Hamáček, je předsedou ČSSD od 18. února 2018, nebo Jan Farský ze STAN, také představitel amerického Aspenu, vystupuje už proti, bychom mohli říci, bývalému spojenci Andreje Babiše Miloši Zemanovi o podání stížnosti ústavního soudu za velezradu ohledně odhalení toho výroby a testování novičoku, respektive A230 látky v České republice, ale pardon, já jsem se chtěl spíš zaměřit na jednu věc, poslední věc, na kterou bych se chtěl zeptat. Protože o tom mimořádném jednání nebo schůzi OSN, Rady pro lidská práva OSN, tak o to požádala Palestina a Spojené arabské emiráty. A když si uvědomíme, nebo bychom si měli uvědomit, že nejmocnějším hlasovacím blokem v OSN je Organizace islámské spolupráce, kterou tvoří 56 islámských nebo proislámských států plus palestinská autonomní samospráva samozřejmě. A to vysvětluje, proč mimochodem byli do OSN, do Komise pro ochranu práv žen, zvoleny státy jako Saudská Arábie, Irák nebo Turkmenistán. Abychom si uvědomili v podstatě, co je OSN zač, protože Radu pro lidská práva při OSN vede arabský muslim, jordánský princ Zaid Raad al-Hussein. A Jordánsko je také členem té organizace islámské spolupráce. Jo? A ten Zaid al-Raad Hussein, arabský muslim, jordánský princ, který předsedá Radě pro lidská práva při OSN, už několikrát proslul tím, jak kritizoval třeba prezidenta Miloše Zemana za odpor proti migraci. On nekritizuje terorismus, on nekritizuje pošlapávání lidských práv v Saudské Arábii, on kritizuje prezidenta Miloše Zemana. A například můžeme demonstrovat tu posilování nebo tu sjednocenost těch arabských států v rámci té Ligy arabských států a Ligy arabské spolupráce při OSN nebo v rámci OSN, toho bloku arabských zemí, tak si vzpomínáme třeba na to, když UNESCO na návrh arabských zemí schválilo rezoluci, která popírá spojitost židů a křesťanů s východním Jeruzalémem, třeba když se tu bavíme o tom Jeruzalému. Takže v OSN má hlavní slovo uskupení, které združuje dohromady 56 islámských nebo proislámských států, které se samozřejmě při řešení arabských otázek sjednotí všechny dohromady pod společnou agendu, pod společný prapor. A to je stejné právě u pásma Gazy, u Palestiny a tak dále. A to je v podstatě to důležité, co bychom si měli při OSN uvědomit i v rámci toho globálního kompaktu, který bude odhlasován v New Yorku na podzim tohoto roku. Ano, ano, to je pravda, ale třeba říct, že jak představitel nebo nejvyšší nebo vysoký komisař pro lidská práva Hussein, tak všichni ty ostatní, tak oni jsou, to jsou pouze marionety systému. Oni nerozhodují. Oni jsou dosazení do jednotlivých funkcí v rámci United Nations, teda Organizace spojených národů. A oni tam dosazují cíle, které jsou nalinkované už dlouho, dlouhé dekády dopředu, samozřejmě. A oni je nevymýšleli, oni nejsou jejich autory. Oni jsou pouze dosazení. A když se podíváme, a to je někdy děsivé, když oni mají ty koordinační schůzky, tak oni se tam objímají se zástupci Izraele, se zástupci s panem Mnuchinem, to znamená židem z Goldman Sachs, který je pravá ruka Donalda Trumpa, tak se ukazuje, že to jsou lidé židů.
dosazení Židmi do těchto funkcí. Takže tenhle ten proces je, vždycky se dívejte, jak probíhá to hlasování. To znamená, když potřebujete vytvořit nepřítele, tak musíte, nepřítel musí být váš člověk, který bude dělat kroky proti vám, aby vy jste mohl mít svoji vlastní agendu, politickou agendu. Já jsem to o tom mluvil už, myslím, minule, předminule. Izrael má veškeré předpoklady, finanční, logistické i politické k tomu, aby už dávno na izraelských a palestinských územích byl mír. Už dávno. Izrael by si mohl koupit Palestinu, teda ne Palestinu jako koupit, ale mohl by si koupit mír. Mohl by začít pumpovat peníze do palestinských jednotlivých území, vybudovat tam infrastrukturu, školy, průmysl, dát těm Arabům práci, těm Palestincům. To znamená ukázat, že my chceme s vámi žít, my vám tady pomáháme a to je právě ta cesta, která jako jediná tam může vytvořit mír. Ale tohleto kdykoliv, naposledy tenhle ten proces chtěl takto realizovat Šimon Peres. No a víme, jak dopadl. Takže od té doby je nastavená cesta, kdy sionisté, kteří unesli politiku, domácí, vnitřní, zahraniční politiku Izraele, se snaží o vybudování takzvaného Velkého Izraele, který dojde ke svému zničení podle vize a podle předpovědi Talmudu. Po zničení Velkého Izraele ovládnou synové Izraele celý svět, neboť spočinou v lůně celého světa, jako ve svém domově budou vládnout celému světu. Proto není jakákoliv snaha, jakákoliv iniciativa ze strany sionistické vlády v Izraeli o to, aby byl vybudovaný mír s Palestinci. Při každé příležitosti proto Izrael vezme zbraně, nabije palubní kulomet na tanku a střílí do Palestinců. A VK, když tě někdo přes zeď střílí kontinuálně rakety skoro každý druhý den, tak to se a samozřejmě proti němu musí. Ale v podstatě se stává to, co dělá Palestina od roku 2009. Palestina dělá to, že všechny přechody, nebo dva nejhlavnější přechody, přes které proudila humanitární pomoc Izraele, vyhodili do povětří. Hamás vyhodil do povětří potrubí, kterým proudila ropa z Izraele. Také vyhodil do povětří. Hamás prostě nepřijímá i humanitární pomoc z Izraele, kterou jakoby posílá, tak nepřijímá pouze mezinárodní pomoc. Nepřijímá izraelskou pomoc. Oni nechtí ani tu pomoc. Jo? Vítku, Hamás je projektem izraelských tajných služeb. To ví každý. Hamás nehájí zájmy Palestinců. To je stejná teroristická organizace, jako je Islámský stát, který vyrobila CIA. Hmm. Hamás je projektem Mossadu. Už od 60. let. A jenom taková zajímavost. Kde myslíš, že Hamás bere peníze? Kde bere karty Visa, kterými platí předáci, i když je na Hamás udělená, jsou uvolené mezinárodní sankce, kde oni berou peníze na své účty, od koho berou, od jakých bank, jak je možné, že předáci Hamásu mají otevřené bankovní účty ve Spojených státech, mají otevřené bankovní účty Bank of America, u Citibank, u židovských bank. Podobně jako nacisti, no. Ano, přesně tak. Takže, no jasně, ale tak chápeš, je taky spolupráce s Izraelci, Izraelci, stejně jako Američané, potřebují nepřítele, kterého si musí zaplatit a vyrobit, aby proti němu mohli bojovat. Tohle to je úloha Hamásu a stejně tak úloha Fatahu. To znamená těch organizací, které takzvaně mají usilovat o zájmy Palestinců na izraelských územích. Nebo na území dnešního Izraela.
Takže to není tak vůbec jednoduché. Protože kdo tam skutečně se zajímá o to, aby byl mír, no tak to jsou ty tradiční, na straně Izraela jsou to ty tradiční ortodoxní židovské organizace, které odmítají službu ve zbrani. To jsou Charedim, to jsou ortodoxní, jsou to i lidé ze Světového židovského kongresu, kteří chtějí jiné systémy a procesy řízení. Ne všichni, pozor, ne všichni, někteří. Někteří chtějí spolupráci s Araby a chtějí v podstatě nastolit mír v Izraeli, ale tohle to nikdy nepřipustí sionisté, že sionisté usilují o vznik velkého Izraele a následně o naplnění písma Talmudu. Ale oni nemůžou střílet do vzduchu. Oni potřebují nepřítele. Tím nepřítelem jsou militantní palestinské organizace, jako je Hamas a Fatah, které budou střílet rakety na izraelské pozice, aby následně mohli izraelští vojáci a sionisté, aby mohli dát izraelským vojákům příkaz na provedení odvety a na střílení do palestinců. A tím je vytvořené kolečko. Izraelci střílí v odvetě na palestince, palestinci v odvetě na Izraelce, Izraelce v odvetě na palestince. A to vyhovuje oběma stranám, to vyhovuje. A nikdo to najednou nedokáže zastavit. A vždycky, když přijde na mírový proces, a už to vypadá, že bude mír, najednou někde někdo vystřelí rakety. A nebo najednou někdo někde zastřelí Palestince. A nejlepší příklad, zrovna ze včerejška, ne z předevčíra, před 2-3 týdny proběhlo na nejvyšší úrovni setkání Kim Jong-una s jihokorejským prezidentem. Bylo to velké, bylo to slavné, všichni v naději. A co se stalo? Američané před 2 dny spustili obrovské námořní a vzdušné cvičení s jihokorejskými jednotkami a Kim Jong-un už pohrozil Donaldu Trumpovi, že se s ním nesejde, že mírový proces je v troskách. Američané, a já jsem před tím varoval, ty si to pamatuješ. Já jsem říkal, že v okamžiku, kdy Američané uvidí, k čemu se schyluje, to znamená k procesu míru bez americké účasti, okamžitě američtí jestřáby do toho hodí vidle a skrze vojenské cvičení zničí mírový proces na jihokorejském poloostrově. To je přesně ono, to, co probíhá v Izraeli každou chvíli, každý rok, de facto to vidíme pořád stejné, kdy už to vypadá, že někdo s někým se dohodne a najednou do toho někdo vhodí vidle, najednou někdo začne do někoho střílet. A je úplně jedno, jestli to vyvolá jedna strana nebo druhá strana. Vždycky je to v tom zájmu, aby mír nikdy nebyl ustanoven. Stejně jako americké ozbrojené síly nikdy nemůžou připustit, aby došlo k ustanovení míru mezi Severní a Jižní Korejou. Vždycky do toho hodí nějaké vidle, jako je třeba teď vojenské cvičení, které si Američané vynutili na jihokorejské armádě. Ona nechtěla, ale oni pohrozili, že jinak stáhnou své jednotky z Jižní Koreje a tak dále a tak dále. Takže Já jenom dokončím, že Američané dělají stejné procesy, nebo američtí, můžeme říkat jestřáby, dělají stejné procesy na to, aby si vybudovali své vlastní válčiště, aby si vyrobili své vlastní nepřátelé, proti kterým následně můžou vysypávat své zbraně. Jenže rozdíl je v tom, že Američané to dělají kvůli vojensko-průmyslovému komplexu, aby se točila kola vojenské a zbrojní výroby v Spojených státech. Zatímco Izraelci, sionisté to dělají z důvodu, aby nikdy nenastal mír v Izraeli a mohl být realizován plán na vznik velkého Izraele. Tímto bych to ukončil, vracím k slovo Vítku a dali bychom si přestávku. Fajn, dáme si jednu nebo dvě písničky? No, tak nějakých 5-6 minut, no. Dobrý, tak dvě, dáme dvě písničky, fajn. Dobroš, nachystáno. Jdeme tedy na to. Potvora mě to teď zmizel. Tak, jdeme. To je divný. Tak dáme něco jiného. Pojde. To není možný. Tak dáme modlitbu. Ano, stále posloucháte svobodný vysílač CS. Tak, zeptám se, zda Vítek jest. Já jsem jest. Počkáme na VK. Já jsem chtěl zmínit, že zkrátka bychom tady, zdravím, že by se mělo stále upozorňovat na to, že rodina je základ státu, že ano, i když samozřejmě to bylo pošlapáváno a dneska se na to hledí, jako že to bylo za té bývalé totality, tak já jsem tady jenom aktuální novinku a pozitivum. Podpora porodnosti uspěla, přibývá
v této zemi rodin se čtyřmi a více dětmi. Tak tedy díky vysoké porodnosti a přistěhovalectví se přibližuje rekordně vysokému počtu obyvatel tato země. Dnes je v největším státě světa, žije 146 milionů a 800 tisíc lidí. V posledních letech tam tedy přibývá těch rodin se čtyřmi a více dětmi a stojí zatím tedy i státní podpora, díky které takové rodiny dosáhnou na výhodné hypotéky a třeba i pozemek od státu zdarma. Země dále přislíbila podmínky ještě zlepšovat, jelikož 100 tisíce rodičů si stěžují, že úřady ještě tedy přehlíží jejich problémy s bydlením, zdravotní péčí a vzděláváním potomků. Tak dámy a pánové, toto všechno se odehrává v jedné jediné zemi a tou je Ruská federace. A abyste věděli, že to taháme tedy z ověřených anebo i neověřených zdrojů, kterým můžete věřit a nemůžete, tak je to přímo ze serveru České televize. Dámy a pánové, to jenom, aby jsme to měli, že jsem si to necuzal z prstu. Že to někde jde, že jo? Teď nechci zase jenom Rusko, ale vidíme, že to někde jde pečovat o svoji rodinu. Tak. Tak fajn, já bych hlavně uveřejnil telefonní čísla a stimulovali posluchače, aby volali. Ano, stimuluj, takže řekneme telefonní číslo 720 739 492 Studio Kadaň, aby to lidé věděli. Já jsem teda koukal, že už tady jsou nějaké samozřejmě pomalu záplava věcí, tak uvidíme, dokud nikdo nezvedne, nezavolá, a já to teda nezvednu. Luboš se tedy ptá, hele, a to je zajímavý, to souvisí i se mnou, já jsem to také vlastně zmínil. Pan VK neustále drží teze, že VK se neustále drží teze degenerace bílých myší. Proč stále VK ignoruje chemii v očkování zubní pastě a ve vodovodním řadu? S pozdravem Luboš z Brna. Ale to jsme řešili, to je pátá priorita, biologicko-chemická, že? Tak. Jsme řešili. Tam něco zvonilo, jsem slyšel. To byla najednou přišla SMS-ka, pánové. Jasně. To musím najít, co to zase je, kdo mi píše, jo. Tak odpovědět na tento dotaz. Ano. No, takhle. Co se týče třeba znečištění volnými radikály, co se nachází třeba, já nevím, ve vodě, ať jsou to třeba, já nevím, nějaké nečistoty, jako třeba estrogen, některé hormonální odpadní, nebo odpad, který vlastně se dostává do kanalizace potom skrze čističky vod, se to dostává zpátky vlastně do podrovního řetězce, tak to není něco, co by způsobovalo degenerativní změny na úrovni DNA, to vám způsobí změny například ve vašem mozku. Znamená, poškodí to vaše, já nevím, nějaké charakterové jednání, nebo vaše třeba, já nevím, nebo vaše pohlavní vizáž a tak dále. Ale co se týče dlouhodobých degenerativních změn, tak ty nevycházejí z volných radikálů, znamená, nejsou to volné radikály, které by poškozovaly DNA, ale je to přirozená destrukce a řekněme znehodnocování genomu na bázi zkracování telomeru. Znamená, vy, když se narodíte, tak máte DNA, které má repetitivní vlastně řetězce, které v jednotlivých vlastně iteracích se dělí a při každém tom dělení vlastně buněk v rámci těch v podstatě DNA řetězců dochází vlastně ke zkracování těchto telomerů na konci těchto řetězců. Problém je, nebo ta degenerace vlastně vzniká v tom, že nová kopie, která vznikla z přidělení buněk, tak nemusí mít ty identické vlastnosti, které by měla mít, to znamená, vznikají chyby při tomto repetitivním procesu. No a ty chyby je třeba nějakým způsobem pojmenovat a zjistit, z čeho jsou způsobeny, ale ty volné radikály jsou pouze vedlejším produktem těchto změn, které vlastně jsou v tom viditelné, já nevím, třeba na dětech, nebo jsou viditelné, já nevím, na některých chorobách, kterými populace trpí. Ale degenerace, degenerativní změna je způsobená stárnutím genomu. No a bílý genom arijská rasa je jedním z nejstarších genomů na planetě Zemi. Vychází dokonce z řady Nephilim. Zejména největší ohrožení je u lidí, kteří mají krevní nebo mají krev, mají nulu
RH negativní faktor. To jsou lidé, kteří přímo vycházejí z Nefilim, to znamená z původních obyvatel planety Země, kteří se dostali na povrch planety Země z trochu jiných prostor, než je zrovna, tak je, než je zrovna Darwinova teorie evoluce. Ale to bylo na jinou diskuzi, musíme se pustit na telefon. Jak říkám, některé odpovědi jsou delší, takže... Jasně, tak. Jasně, tak. Slyšíme se? Halo, halo. Ha, tak to, že to spadlo. Tak, ale teda, to se teď děje na schvál, tak počkat. Tak to zkusíme takto. Tak uvidíme, za chvilku asi banknou na zpátek, tak ještě počkáme. Nevydrželi? Tak já bych to možná překvapil. Ale už, nic, no. Nepřekvapuj. Šup, dobrý večer, svobodný vysílač. Ano, příjemný večer všem, tady Marie. Já teď navážu, vždycky už jsem se něco dobrý večer chtěla zeptat a vždycky tak si nějakou poznámku a zase už ten hovor jde dál, takže teď si jenom zeptám, jak na poslední zatím ty lidé, co vychází z těch nefilim, je to skupina 0 RH kolik? Negativní. RH negativní. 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 To je jako mínus. Ano, mínus. Jo. Mínus. RH minus, jo, a já teď nevím, já mám buď 0, možná, že mám RH plus nebo minus, to teď nevím. Vím, že jsem 0, ale nevím, teď jestli mám plus nebo minus. Ne, to ne, to mě jenom napadlo, ale jestli něco úplně jiného, důležitého. Takhle, chci se zeptat i na to, co bylo poslední před přestávkou. Já jsem taky čekala, jak se vyjádří pan prezident, jaký zaujme stanovisko třeba mimo jiný k tomu ministru, k tomu ohavnému Pochemu. Jo, a to mě jako to aspoň potěšilo, že protože se k němu negativně vyjadřuje, což chápu, protože to je odhlasovávač v Evropském parlamentu všech těch zrůdností, že když si tam projdeme, jaký ty zákony odhlasoval, je to vždycky on, mimo to píše různý články na to statě, nějaký vyjádření, nějaký proslov už měl k migrantům velice příznivě už někdy v roce 2015, jo, takže to chci takhle dát do éteru ještě víc zdůraznit. Což je v pořádku, tento fanatický vítač, prezident je proti. Ale zajímala by mě tady otázka na pana VK, proč si myslí, že, nebo jestli to tak je, proč si myslí, že mu nevadí Hamáček, vlastně je to člen správní rady zřejmě toho Bakalou financované pražské pobočky toho Aspenu institutu, ano, Hamáček, a co by ministr vnitra, že jo? Má být teď v té vládě. Ano, tak se třeba otázka by jedna byla, proč nevadí Hamáček? Samozřejmě ten Poche, to je úplná zrůdnost, teda řeknu, abych to... No, tak proč nevadí Hamáček, který tady Aspen a Bakalu, a přitom Bakala, to je právě taky, proti tomu právě prezident bojuje, že jo, což je správně. Tak poslouchám teda. Ano, děkujeme. Dobře, se děkuji. Taky, ano. Já bych ještě přihodil Antonína Staňka. Antonín Staněk je bývalý olomoucký primátor, je ještě z Palackého univerzity z Líhně, také velmi úzká spolupráce se Středoevropskou univerzitou v Budapešti. A Antonín Staněk také absolvoval americký vládní program International Visitors Leadership. Mimochodem, to znamená, že i když není v Aspenu, tak je to v podstatě také člověk velmi proškolený kádr, který má také být tuším ministrem kultury za ČSSD, takže další jejich člověk. Tak a co řekneš na to v podstatě kontrast, že panu Zemanovi nevadí Jan Staněk, ale vadí mu, velmi mu vadí ten druhý člověk, teď mám okno, nevím, jak se jmenuje, nevím. Pan Poche. Poche, ano, Poche, pardon. Ano, Poche. No, takhle. Tady třeba si uvědomit, že stejně jako je International Visitors Leadership program, tak před rokem 89 byl jiný program na jiné světové straně a to bylo studium na Moskevské univerzitě diplomatických styků a vztahů na MGIMO. To de facto byla obrácená karta, všichni vlastně polistopadoví aparátčíci polistopadové vlády měli napojení vlastně na studia, na lidi, kteří studovali na Moskevském institutu MGIMO. A to znamená, to jsou silové pozice na jedné straně vlastně pro východní vztahy, to znamená směrem k Rusku, směrem k Číně, to je tenhle ten směr, a potom je druhý směr a ten je směr směrem ke Spojeným státům, jako je International Visitors Leadership. U Miloše Zemana je to tak, že je nastavený úplně jinak. On má osobní sympatie a antipatie.
a proč je schopný akceptovat pana Hamáčka, ne pana Pocheho, je jeden jednoduchý důvod. Pan Hamáček, na rozdíl od pana Pocheho, nelítal po volebních kampaních Jiřího Drahoše a nevyznával mu podporu a nekritizoval Miloše Zemana. Tohle to je osobní rovina. To je ten důvod. Takže Miloš Zeman to dokonce řekl, že mu vadí, že pan Poche se přihlásil a hlásí se k imigračním kvótám, ale zároveň připomněl, že pan Poche se účastnil volební kampaně jeho konkurenta Jiřího Drahoše. Tím si pan Poche de facto zabouchnul dveře, protože říká to Valérie Pěkin pořád, je to debíly. A když někdo chce dělat ministra zahraničí, tak musí být schopný odhadování tahů na několik, ne na 20 tahů dopředu, to v žádném případě, ale na jeden, na dva, na tři tahy dopředu. A kdyby na to měl kvalifikaci být ministrem zahraničí, pan Poche, tak musel vědět, že Miloš Zeman vyhraje prezidentské volby. To bylo jasné, to bylo dané, to bylo předem určené, že vyhraje. To se dalo odvodit. A to, že to nevěděl, že vsadil na špatného koně, to za to nese teď vlastně na de facto následky. Ale nelze zatím hledat nějaké vyšší systémové kroky, proč zrovna by Zemanovi někdo vadil nebo nevadil. Tohle to je čistě osobní rovina. Miloš Zeman je v pozici, že si může říkat ano, ty jsi mě podporoval, tebe já jmenuji, a ty jsi šel proti mě, ty jsi mě nepodporoval, tebe já jmenovat do funkce ministra zahraničí nebudu. Může se to změnit, pan Hamáček už vypustil informaci, že se bude snažit pana prezidenta přesvědčit, aby jmenoval pana Pocheho ministrem zahraničí. O tom já teda silně pochybuju, protože jak Miloš Zeman si vezme něco do hlavy, tak přesto zkrátka nejde vlak. Takže se pustíme na další dotaz. Mimochodem, já jenom se do toho vstoupím lehce, jenom krátce. Tady ilustrativně si můžeme vykreslit, jak je vůbec možné, když někdo vykonává nebo byl delegován poslan do Bruselu, aby dělal europoslance za určitou stranu a najednou si ho strana zavolá zpátky do České republiky a za něj bude nominován nebo respektive dosazen na ten rok, než nastanou další eurovolby, tak do něj za něj bude vykonávat tu funkci europoslance nikdo jiný bez mandátu těch voličů, kteří ho tam jakoby vyslali. To je úplně jako Kocourkov, mimochodem. Jo. Půjdeme na ten další hovor. Ano, už máme na telefonu. Dobrý večer. Dobrý tady večer, Slávek, tady jižní Čechy. Dobrý večer. Ještě jednou zdravím všechny ve studiu a pana VK. A mám na něj dotaz o potřebě uchování biologické diverzity, jako jste o tom hovořil, a opravě Evropského genofondu. Tak v souvislosti s tím bych se zeptal, jak jsou na tom v jiných částech světa, například v Americe, Asii nebo v Austrálii. A z toho vyplývá tedy vlastně to, jsme na tom jenom v Evropě špatně. A pak bych měl tedy ještě k tomu takovou podotázečku, a proč se ty mezinárodní dokumenty, které jsou tedy přijímány OSN, to znamená vlastně na bázi světového globalismu, týkají jenom Evropy, proč ti migranti tedy nejsou směrováni do části světa, a ke svým muslimským souvěrcům, tedy do Asie, že jo, na arabský poloostrov, potom třeba do Jižní Ameriky, tam jsou ty rozsáhlý pampy, že jo, tam by to mohli osidlovat, respektive třeba až do Austrálie. Takže tohle to by mě zajímalo, proč se skutečně zaměřili jenom na tu Evropu. A pokud by bychom, tedy Evropu, tedy myslím tím jenom Evropskou unii, jo, protože když by se to tedy týkalo Evropy jako takové, tak potom vlastně by vystoupení z Evropské unie nemělo smysl, že jo? Protože my bychom z Evropské unie spadli do Evropy a týkalo by se to nás dál. Tak jestli toto by mohl pan VK nějakým způsobem zodpovědět. Děkuji a přeji hezký večer. Děkujeme, zdravíme do jižních Čech. Tak, VK. No, já děkuji za dotazy. No, co se týče vlastně toho genomu, tak tenhle problém má především Evropa, evropské země, protože právě Evropa byla nejvíce izolovaná od multikulturalismu dlouhá léta, dekády a dekády. Ještě do roku 89 nevěděli východoevropské země, co to je migrace, nevěděli Černocha a tak dále. Podobně na tom byly některé západní země Evropy, když s výjimkou Francie a bývalých takzvaných koloniálních velmocí,
které s tím měly historické zkušenosti. Byly, to znamená, že tam nebylo třeba nic překreslovat. Proč nemají s tím problém třeba ve Spojených státech? No, protože Spojené státy jsou globalizovaná země. Tam jsou, to je národ složený z tolika kultur a etnik, že nějaká degenerace genomu je vůbec neohrožuje. Tam jsou Asiaté, jsou tam Hispánci, jsou tam Arabové, jsou tam křesťané, jsou tam katolíci, jsou tam všechny možné větve, kmeny. Spojené státy jsou multikulturní národ, tam nemají problémy. To samé Austrálie. Austrálie byla osídlena v 17. století nejprve jako trestanecká kolonie britského impéria, později docházelo k míšení nebo k mísení s původními domorodými především ženami, to znamená s původním obyvatelstvem, ale vzhledem k tomu, že byla Austrálie trestaneckou kolonií, tak se tam dostávaly nejrůznější skupiny lidí. A v mnoha případech to nebyly jenom Britové, ale cizinci, z celého obrovského a tehdy nedozírně rozsáhlého britského impéria, takzvaného Commonwealthu, z celého světa. Takže ani logicky, ani Austrálie nemá problém s genomem, protože tam je tolik národností a ras, že tenhle ten problém nemají. To samé platí o Asii, platí to i o dalších zemích, ale právě země, které jsou vyspělé, západní země, které se dlouho bránily migraci a vyznávaly puritní čistotu národa. Například tady Německo ještě do roku 45. Mnohé země si s purismem de facto koketovaly ještě i po druhé světové válce na ohledech, buď například v Sovětském svazu budování nového sovětského člověka, kdy Stalin se snažil vytvořit obraz takového toho pravého, poctivého, pracujícího předobrazu ruského člověka, i když on nazýval sovětský člověk. Ale to všechno bylo v podstatě jakési genové nebo rasové inženýrství, znamená budování lepších zítřků skrze vyšlechťování nějaké konkrétní rasy nebo konkrétního genomu, jakkoliv to nazveme. Ale to, co probíhá nyní v Evropě, tak je úplně něco jiného. Je to snaha zastavit degeneraci západního genomu. Protože vidíme ve všech procesech, že se mění priority západní rodiny. Západní rodina nechce mít děti, západní rodina chce mít psy, chce mít dovolené, chce mít velké domy a chce žít hlavně single a free. Takže to jsou nové hodnoty, které jsou velmi dlouho, už možná 20-30 let v západních zemích prosazovány. Si vezměte, jaký je problém s takzvanými mamánky, kteří se nedokážou osamostatnit, žijí neustále s rodiči ve svých 20, 30, 40, 50 letech. Někdy takovéhle extrémní příklady. No, chápete, proč, z jakého důvodu? No, dřív to nebylo. Dnes to je normální. Takže je to genetická změna genomu, kdy zaniká schopnost reprodukce, to je důležité, a ti, kteří jsou schopni reprodukce, tak zase nechtějí mít děti z ekonomických důvodů. To znamená, celá západní společnost ve vztahu k vlastnímu přežití jede do záhuby. To je tragické. Takže co se stane, a to je důležité, hned se pustíme do telefonu, ale musím dokončit. Co se stane, když se nasunou migranti a Arabové do Evropy? Dojde ke dvou procesům. Smísí se genetický genom a zároveň se indukuje proces globálního chudnutí. Co to znamená? Západní rodiny už nebudou vydělávat tolik peněz, protože chudoba se bude indukovat i do vyšších vrstev společnosti, a tím, že lidé budou mít méně peněz, odvrátí se od peněz směrem ke sdílené ekonomice, kterou hlásá čtvrtá průmyslová revoluce, a tím se budou moci přiklonit k jiným hodnotám, než jsou hodnoty majetkové, to znamená znovu zpátky k nějakým rodinným hodnotám, které jsou vrcholem uznávaných hodnot v muslimské rodině. Protože v muslimské rodině je nejvyšší hodnotou je rodina.
nic jiného. Není to příjem, není to kariéra. V muslimské rodině je to rodina. Takže tenhle ten proces de facto má za úkol zachránit bílou rasu, bílý genom, ale za cenu smíšení. Smíšení s cizím etnikem. A tím nedojde k záchraně západní kultury, ale vznikne kultura úplně nová, globalizovaná, která bude zastřešena marxismem. To znamená společnosti, která bude založena na mohutném a centrálně řízeném přerozdělování všech dostupných zdrojů a ekonomika se přesune od soukromého vlastnictví ke sdílené ekonomice. Z tohoto důvodu potom plyne snižování nároků na výši výdělku, protože vy, když si nebudete kupovat auto, budete si ho jenom půjčovat, nepotřebujete vydělávat 30 tisíc korun měsíčně. Stačí vám 8 tisíc vydělat. Jo? To znamená nějaký ten příjem někde na něčem a půjčíte si auto skrze Uber nebo Uber, to je jedno, a někam se dojedete a půjčíte si auto v rámci car sharingu. Tohle to je proces čtvrté průmyslové revoluce. To znamená, globalisté mají všechno promyšlené do posledního detailu. Co budete nakupovat, jak budete fungovat, kolik budete mít peněz, kolik si za to budete moct dovolit. No, auto už ne, ale na půjčení to stačí. V rámci sharingu. Nebudete mít na to, abyste si koupili svůj dům, ale budete si moci sharovat bydlení. To znamená, v rodině budou bydlet dvě rodiny. Jo, v jednom bytě dvě rodiny budou seděli, budou mít dvě místnosti. To je teď nový model tady v Německu. Teď je to nový. Šérování bytu. Vezme se nájemní smlouva, dvě rodiny se dohodnou a vezmou jeden byt. Jasně, tak abychom to tady, teď, zkrátili. No, takže je to velice komplexní, ale musíme dát prostor telefonickému dotazu. Ano, že prostě nákladná stimulace nákladných rodin evropského typu, tak bude levná stimulace rodin smíšeného typu. Tak. Výborně, fajn. Dobrý večer, vydrželi jste na telefonu, já vás zdravím. Dobrý večer, tady kamioňák Václav, já jenom krátce. Pan, nebude to otázka, pan Velká Británie, Anglie. Ano, pane VK, já jsem jenom chtěl dodat, že jak jsem mluvil o, že ty mateřské školky od 6 let, tak tady v Anglii hned jak paní porodí, nebo prostě jak porod proběhne, tak od 6 týdnů vám mateřská školka tady veme dítě. Podle mě je to velký hnus. Nevím, co k tomu víc dodat, jenom jsem vám chtěl doplnit informaci, v Anglii od 6 týdnů můžete dát dítě a je to velký hnus. Končím, děkuju, naschranou. Děkuju. Ano, od 6 týdnů, no. Já to vím, od 6 týdnů, já jsem asi říkal od 6 měsíců, ale to jsem se přeřekl, to je, já vím, že to je od 6 týdnů. Ono se totiž o tom uvažuje už i v České republice. Vím, že bývalá ministryně práce sociální věci paní Marksová o tom hovořila, že ten model by se měl implementovat i v České republice, ale nevím, jestli to bylo schváleno, nebo to bude, nebude to schváleno. ČSSD bude asi znova ve vládě, takže jestli to prosadí znovu, nevíme. No ale to je tragédie, no, protože cílem je dostat tu matku zpátky do výrobního procesu, to jednak za prvé, no a za druhé, aby dítě bylo vychováváno těmi správnými rodiči, to znamená vyškolenými pracovnicemi nějakého toho pečovatelského dětského ústavu, to znamená nějaké té školky, těch jeslí a tak dále. To znamená, tam to dítě přijde do styku s jinými etniky, s jinými malými dětmi, už v těch školkách, jako je to tady v Německu, úplně stejné. To znamená, dáte dítě do školky, no tam je s Turkama, jo, tady teda hlavně s Turkama, je tam s Arabama, s dětma uprchlíků, s Vietnamcema, s Číňanama, v multikulturním prostředí vyrůstá malé dítě. Potom se nemůžete divit, že když dítě vyroste, je mu 18 let, je dospělé, že nemá problém s migrací, že je mu to úplně jedno a že je dokonce schopen vzít transparent, jít na nádraží, na kterém je napsáno uprchlíci, vítejte. To je jenom proces. Výdůsledek procesu. Dobře. Mimochodem, paní Marksová Tominová má sudetoněmeckého manžela a je členkou česko-německého
diskuzního fóra spolu ještě s dalšími členy ČSSD, má napojení na sudetoněmecký Landsmannschaft, to znamená, že ta linka je tam velmi, velmi zřetelná, čili pokud něco podobného bude přesahovat jako německý model, tak to bude jasné, rychlovač těch procesů je v podstatě úplně jasný, odkud to bere. Tak, Martine, promiň. Máme další hovor, dobrý večer, svobodný vysílač. Ano, tak ještě jednou dobrý večer všem. Marie Praha. K těm dětem v těch školkách jenom ten takový povzdech, že vlastně za socialismu bývalého komunistického, že jo, nenáviděného tenkrát teda, tak vlastně děti jako vojáčci se říkalo, že chodili kolikrát do těch školek, do jesliček, že jo, ale tam měli teda hezkou péči a nebylo to tahle ta inkluze, tu péči měli určitě úplně nesrovnatelně královskou proti tomu, co se chystá na děti budoucnosti, to je úplně hrozný, ale vlastně v podstatě, když nastoupilo po 90. letech ten nový režim, tak vlastně se říkalo, jak to bylo špatný za toho socialismu, jak tam ty vojáčci pochodovali v těch jesličkách a školkách, chudáčci, a ono se tam vracíme zase, no je to tam, že se vracíme zase k tomu marxismu, že jo, jak to všichni víme, no, takže to je takový povzdech. A jinak teda pan prezident Zeman je pronárodní, podporuje pronárodní zájmy, to asi tak se na tom shodneme, a chci se právě zeptat, není teda určité východisko, že vlastně to takový ten světový pražský židovský, ta světová pražská židovská struktura, která tady je, a určití židé si na tom zakládají, tak vlastně, že by nás to mohlo zachránit v tom, že by tady to území nemuselo být právě zničené. A právě vlastně pan prezident Zeman vlastně má to přimknutí, že jo, k tomu Izraeli a tak. A ono asi jakoby jiné východisko není. Pak už jsou ty, pak je ten islamismus, že jo, ta druhá strana. A to nechceme vůbec. Takže jestli tady, to neznamená, že tady máme být všichni Židi, ale pokud se tady nechá určitá jako soužití a prostě určitá tolerance právě těm Židům, a ještě víme, že ty všichni Židi nejsou stejní, že jo, tak to určitě jako určitě vyznává a jako určitě to tak zamýšlí i pan prezident Zeman, tak tady by vlastně mohl být ten pražský Jeruzalém a my bychom se vlastně mohli díky tomu vlastně zachránit. Rozumíte mi, jak to myslím? Jo, děkuji, nashledanou. Jde se hezky, VK, co říkáš? Ano, nashledanou, také. No. Děkuji za dotaz. No, tohle je de facto cesta, kterou zvolil Emanuel Moravec po zahájení okupace v roce 1939. Je to model setrvání a upnutí se českého národa k nové říši. Tehdy to byla říše velkoněmecká. Pokud bychom se upnuli k souručenství se světovým chazariátem, tak výsledkem by byl zánik českého národa a české státnosti. Protože s českým národem, který je národnoslovanským, chazariát nepočítá. S jeho přežitím. To je základní, to je zásadní. Já jenom vidím, že dneska mnoho lidí dělí systémy moci na státy, na vlajky, ale ten systém moci je dneska řízený na úrovni příslušnosti k tomu, zdali jste na straně, řekněme, na straně světového sionismu nebo na straně světového židovského kongresu. Případně, jestli jdete vlastní cestou, pakliže máte k dispozici jaderné zbraně, jako Rusko. Žádná jiná cesta neexistuje. Já si nemyslím, že cesta, která by zachránila například některou z evropských zemí tím, že se přikloní od sionistů, nebo takto, že se odkloní od systému, který je přímo definovaný v rámci euroazijského globalismu Světovým židovským kongresem, který definuje, jak jehož kandidátem je Miloš Zeman, že když se překloníme směrem k sionistům, kteří kontrolují jednotlivé ukotvení domů Rothschild a domů Rockefeller, že to bude něco lepšího pro národ, tomu já příliš nevěřím. Protože tím se pouze postavíte na stranu jedné z válečných front ve válce mezi Židy a Židy. Při této válce dojde k zničení synů Izraele. Ti, kteří zvítězí část, nebo těch, kteří přežijí v tomto zničujícím boji, tak se stanou vládci planety, ale
národ, pokud chce přežít, nemůže se stavět ve válce Židů na jednu stranu, na stranu sionistů nebo na stranu domu Jehuda. To je něco, s čím si nesmí nikdo zahrávat, protože tam není přežití pro národní teze, pro národní zájmy. To je zničující. Kdyby to bylo funkční řešení, tak první, kdo by ho použil, by byl Vladimir Putin. A to, že ho Rusko nepoužívá, že se nepřikloňuje na stranu ani domu Sion, ani domu Jehuda, to pouze ukazuje na to, že Vladimir Putin chápe, že by se jednalo o zničení Ruska, protože o zničení slovanského etnika, slovanského genomu jde především. Proč? Z jakého důvodu? No, protože Slované nebo slovanský národ, jehož Rusko je garantem, dnes v této chvíli nebo v této situaci je hlavním strážcem zbývajících planetárních zdrojů, které tato planeta má, které jí ještě zbývají. Nedozírné nerostné suroviny v Rusku. Všichni o ně teď budou bojovat, všichni budou válčit, všichni budou chtít být za dobře s Ruskem a dostat se k těmto zdrojům. A když to nepůjde po dobrém, budou se snažit jít po zlem. A v této válce proti Rusku, kdyby se Česká republika přiklonila k jednomu nebo druhému domu, tak by došla ke svému zničení. Takže já nemůžu to na ten, ačkoliv ono to může znít logicky, nebo lidé si to můžou spočítat, řeknou si, my se chceme zachránit před migrací a tak se raději přikloníme na stranu sionistů, kteří střílí, nebo kteří se chovají tak, že střílí do těch Palestinců tam v odvetě na to, že oni zase na ně střílí rakety a zpozdálí obě dvě strany někdo financuje. Financuje je zase sionisté domy, dům Sion, který nechce, aby byl mír v Izraeli. Tohle to nemůžeme přece kopírovat do pražského Jeruzalému. Takže to by bylo zničující pro národ. V žádném případě. Česká republika musí jít vlastním směrem, vlastním nábojem, vlastní cestou a bude to velmi těžké, ale nic jiného nelze akceptovat, protože to by byla cesta do pekel, přesně podle modelu Emanuela Moravce během protektorátu. Nic jiného by to nebylo. Tak, ale hovor. Máme hovor, Petro, odkašlej si, dobrý večer, já tě ano, zdravím. Ano, dobrý večer, Petro Zlatá, já vás zdravím, kluci. Zdravím pana VK, já bych se ráda zeptala. Dobrý večer. Na královskou svatbu, co na to říkáte? Slečna nesplňuje skoro tak, žádnou Petro, to jsme řešili minule právě. To jste řešili její data. No, to jsme řešili minule, ale můžeme to ve stručnosti asi zopakovat. Tak máš ještě nějaký dotaz? No, samozřejmě, tak princ Harry se bude se ženit. Oni, v podstatě bude to velká událost. Celá vlastně linie Buckingham vlastně tím bude jakoby posílena. Nicméně já si opravdu nejsem jistý, jestli v téhle chvíli už to nejde, nebo nejde jenom o odvádění pozornosti od obrovských strukturálních problémů, které zachvacují celou Velkou Británii, nebo tam už ani nemusíte mluvit o Velké Británii, můžete říct mluvit o Britanistánu. Země, která de facto z kdysi mocného celosvětového impéria, které, nad kterým slunce nezapadalo, se zhroutilo, eliminovalo do státu, do státečku, který zkrátka má problém správy věcí veřejných, není schopen si zvolit vlastního domorodého starosty v Londýně, mají tam Pákistánce zvoleného za primátora Londýna. Takže Britové rezignovali na politický proces. Já se jim nedivím, protože když vláda otevřela stavidla a umožnila obrovskou migraci, vláda začalo to už za Thatcherové. Za Thatcherové to začalo. Tak národ věděl, že není prostě nějaké řešení, takže dneska Britové de facto utíkají z Velké Británie a hledají si různá místa, kupují pozemky. Ti, kteří na to mají, si kupují pozemky v různých jiných zemích a tak dále. No a chudí Britové, ti migrují, to znamená utíkají z get, z městských čtvrtí, kde ještě dříve nebyl žádný cizinec a teď utíkají a vlastně vytvářejí izolovaná geta, kde jsou jenom Britové, to znamená stavějí si ploty a
takové různé uzavřené komunity a na jejich původních místech se rozrůstají byty přistěhovalců. A co je nejtragičtější? Mluvili jsme o tom několikrát. Britové jsou tak předprogramovaní na první prioritě, na úrovni výchovy a školství, že jim nevadí Pákistánci, nevadí jim Arabové, nevadí jim muslimové, ale vadí jim polský instalatér. Vadí jim český kuchař, pan Makar, který byl zavražděn v Londýně, a když to přišlo k soudu, tak britský soud vraha osvobodil, protože neshledal vinu na straně útočníka. To byla kauza pana Zdeňka Makara. My jsme o tom přinesli článek před dvouma rokama, myslím, dva roky zpátky. Takže to je tragédie. No a byl k tomu podnět i ze strany českého ministerstva zahraničí, tehdy pan Zahorálek interpeloval britskou ambasádu v Praze, jak je to možné, že vrah českého občana, který pracoval jako kuchař v Londýně, proč byl osvobozen, a odpovědí britské ambasády bylo, že britská ambasáda nemá vliv na nezávislé soudy ve Velké Británii, že tak rozhodl soud. To znamená, že když Brit kdyby zabil nějakého muslima, no tak by byly okamžitě masové nepokoje v ulicích v Londýně, v Glasgow, v dalších městech, v Leedsu, všude by byly prostě obrovské muslimské demonstrace a útočník by dostal zřejmě nějaký exemplární trest. Ale ve chvíli, kdy někdo prostě zavraždí Slovana, člověka ze slovanské země, tak je méně než pes, less than dog, což byl řev, který se spustil v soudní síni po vynesení rozsudku, že útočník a vrah Zdeňka Makara, že je nevinný. Less than a dog. Méně než pes. Méně než pes. No a to byla reakce příbuzných pana Makara. Já tomu rozumím, protože ano, je to tak. Méně než pes. Slovanský člověk, slovanský genom je méně než pes. A nemůžete se proto divit, že Britové zradili Československo v roce 1938. Proč Chamberlain zradil? No, protože obětovat slovanský národ nebylo nic, to bylo Slovany může obětovat, to nic nestojí. To papír snese všechno. Jak vystoupil z letadla, mával papírem, máme mír s Hitlerem. A mával, obětoval Československo. No proč? Protože slovanský národ můžeme obětovat Hitlerovi bez problému. A tohleto myšlení u Britů nikdy neskončilo. Takhle oni uvažují o Slovanech pořád, neustále. Britské elity neustále, méně než pes. Z tohoto důvodu nikdo nesmí spoléhat na spojenectví se západními elitami, pokud jde o slovanské národy. Protože spoléhání na spojenectví se západem je vražedné a zničující. A kdo se nepoučí z minulosti, je odsouzen se historii zopakovat. Takže dáme prostor dalším volajícím. Večer, svobodný vysílač. Ano, ještě se zase připojuji, děkuji, Marie Praha. Chci se ještě zeptat, prosím pěkně, to, že pan prezident Zeman tedy podpořil, on byl vlastně hlavním iniciátorem, myslím, za naši republiku spolu s Maďarskem a s Rumunskem vlastně, ten Izrael, prokázal v tom teda protinárodní směřování. Děkuji, budu poslouchat. Dobře, díky. No, děkuji za dotaz. Ne, to ne. Miloš Zeman ti vyjádřil proizraelské postavení, respektive prožidovské. To je to důležité. Do toho vůbec nemusíte jakkoliv zatahovat pro české pronárodní teze, protože ty jsou až druhořadé. Jakkoliv to zní otřesně, děsně. Tohle to byl symbol, který byl vyslaný směrem židovskému státu Izrael. A protože propojení mezi Prahou, mezi centrem světového židovstva v Evropě a Izraelem a jakožto, řekněme, statusem izraelského státu je velmi těsné, velmi pevné, tak to bylo vyjádření podpory Prahy v Tel Avivu, respektive Jeruzalém.
Takže nic jiného v tom nehledejte, jestli to je něco pro národního nebo ne, to nemá nic společného. To je podpora Židům. Dobře, máme další hovor. Tak, dobrý večer, svobodný vysílač. Jo, dobrý večer, můžu mluvit? Ano, už dobrý večer. Dobrý večer. Tak můžu zeptat? Ano, povídejte. Jo, výborně, tak já bych se chtěl vyjádřit částečně, jenom takto krátce okomentovat a potom položit otázku ohledně toho genomu, protože když se třeba podíváte na nejstarší lidský rasy, které jsou na planetě, tak není jich mnoho, jsou to například nějaký zbytky esejců, nebo třeba to jsou ve střední Asii, existuje jedna z nejstarších lidí, tak to jsou třeba Turkméni, jsou tam nejstarší psi a nejstarší koně. Ten pes, ten se myslím, že jmenuje Abdulaj a ten kůň je Achaltek. To je kůň, který údajně má rodokmen starý až 4000 let. A když se zeptáte jakýhokoliv špičkovýho chovatele ohledně genomu, tak vám řekne, že se nesmí ten gen žádným způsobem v uvozovkách znečistit nebo zprasit, takzvaná jako u koní například, nemyslím to pejorativně, ale aby se to někdo špatně nevykládal, ale musí tam být jako ta čistota té rasy, toho zvířete a toho rodokmene je na prvním místě, takže občas se do toho může vstříknout nějaká lehce, aby se to, ta živost povzbudila, ale určitě to není možný křížit to s nějakým sparchantilým křížencem někde z ulice, jo? Protože by potom z toho nevzniklo nic dobrýho. Tak to je ke koním a ke psům, ale i k lidem, to je taky tak. Ta nejvyšší elita, třeba turkmenská, tam je řada, je tam taky jako islám, ale řada těch lidí je skutečně geneticky, jedni jsou patří k těm nejstarším lidem a ty se skutečně taky jen tak s někým nespojej, jo. Takovýhle lidi dokonce existovali i v Etiopii, byli úžasně jako fyziognomicky proporčně, tak tam se tvrdilo, že to jsou vlastně potomci původních Egypťanů. A takže tohle je velice sporný s tím, že takže já teďkon ta otázka, kdyby ty lidi, kteří řídějí těch běh událostí, nebo na tom mají vliv, jak vy říkáte, globalisti, chtěli, kdyby jednu tu ruku měli v ty drtičce a tu druhou v ohni, tak by nemíchali Evropu s muslimama. Smíchali by to s lidma, třeba s kopskýma křesťanama, nebo s křesťanama ze Sýrie, nebo protože půlka Afriky je křesťanská. Tak kdyby šlo o to takzvaně ten genom nějakým způsobem jakoby zušlechtit. Jinak já jsem toho, nebo je otázka, jestli evropský genom je na tom tak špatně, co když to je přesně obráceně. Co když my jsme na tom velmi dobře, jak mentálně, tak technologicky, tak fyziognomicky a všechno, o co se vlastně hraje, je jenom nějaký informační prostor a nějaký mentální jako vektor, kterým se pohybují lidi. Jo. Takže moje otázka zní tak... Ten dotaz je takový, asi to je pochopitelný. Tak jo, naschle. No, tak VK, co když to je naopak, že ten náš gen je příliš dobrý na to, že ho potřebují nějakým způsobem kontaminovat? Tady je vidět, že lidé opravdu si představují jakési hodnoty velmi zvláštně a bizarním způsobem. Já doporučuji, abyste se podívali na Calhounův experiment s generací myší. To je článek na Aeronetu, dejte si do vyhledávání Calhounův experiment, bílé myši a tak dále. Podívejte se na to video, je to velmi zásadní, abyste pochopili, jak funguje genom, respektive množení a co se stává s genomem a schováním jednotlivých jedinců po určité době. Takhle, já nemůžu s názorem pána nemůžu souhlasit minimálně v tom, že kdyby bylo všechno v pořádku s bílou rasou, že bychom se dostali do situace, kdy bílá rasa je naprosto apatická vůči procesům, které okolo ní probíhají. V novém světě. V nové době. Kdyby lidem bylo jedno a jak jim je dneska jedno, co probíhá kolem nich v jejich životním prostoru, v jejich Evropě, nedokážou se bránit. Lidé na ulici se nedokážou bránit útočníkům. Viděli jsme před 3 týdny ve Vladislavově ulici v Praze.
Lidé konsternováni báli se, zatímco Arabové útočili, byli a mlátili do bezvědomí číšníka, ostatní seděli a báli se reagovat. Jak to chcete nazvat jinak než neschopností chránit svůj vlastní životní prostor? Kdyby to bylo před 200 lety, tak by se stalo něco jiného. Všichni by vyskočili a útočníky by zmlátili a zřejmě by je pověsili na rynku podle zemského práva, jako gaunery, jako raubíře. Dneska ne. Západní společnost se přeměnila. To, co teď zažíváme, je proces posthumanismu. To znamená, člověk v západní společnosti už není na vrcholu života nebo životních hodnot. Teď je tam něco jiného. Na vrcholu jsou brouci, ochrana ryb, ochrana vody, ochrana planety na úkor lidského života. Jsou degenerativní procesy, kdy národ a genom už nedokáže chránit a bránit vlastní rasu, vlastní životní prostor. A to je přesně model, který je vidět v Calhounově experimentu v poslední fázi zániku rasy a celé populace myší. To je zásadní, protože jestliže ve chvíli, kdy celá civilizace začíná prokazovat degenerativní znaky, nedokáže rodit dostatek svých potomků, za druhé, nedokáže bránit svůj životní prostor, nedokáže bránit své hranice, dobrovolně se vzdává svého rozhodování o věcech vlastních a převádí je na cizí nadnárodní subjekty, jestliže si nechává nasunovat migranty do svých zemí, jestliže národ se mění způsobem, kdy je na místo zdravé rodiny v televizi a v médiích propagována homosexualita a degenerativní a deviantní procesy. Jak byste nazvali takový genom? Takže není to tak, že západní rasa je nějak vyspělá. Ne, degeneruje. Degeneruje způsobem, že pokud se něco nestane, tak zanikne. Nedokáže bránit sama sebe před hordami nájezdníků, kteří se budou kvůli klimatickým změnám přesunovat z oblasti rovníkové Afriky směrem na sever a do prostoru Euroázie. Tak je dáno. Tak, je to objektivní další proces. Takže musíme dát prostor dalšímu volajícímu a bude to asi už poslední, protože máme skoro 22 hodin. Takže teď mi akorát jeden odpad, jak jsem to psal, nevydržel. Zkusíme zavolat a uvidíme. Už máme za pár sekund 22. hodinu, takže další studio už je nachystané, tak ať mu tam do toho nelezem. Volaný účastník hovor nepřijímá. Ha. Zkuste to prosím později. Tak jste slyšeli, tak. Snaha byla, myslím, bylo tady rozhodnuto. Dobře. Takže Fajn, pánové. Slyšeli jsme zase moře zajímavých věcí, že ano? Měli bychom se zaměřit na sebe, na tu svoji rodinu, na to své nejbližší okolí VK hlavně? No ono, zcela jednoznačně, protože změny lze odstartovat pouze z rodinného kruhu, pouze z rodiny. Ochrana rodiny, ochrana prvního kruhu je ta zásadní. To, že se na ní rezignovalo, že dnes je vedena snaha mediální, společenská, sociální, ekonomická k tomu, aby byla tradiční rodina rozbíjena, aby nebyla udržována, aby byla destruována různými degenerativními procesy, zejména mediálního a sociálně inženýrského charakteru, tak proti něčemu takovému je třeba bojovat. Takže to bylo asi tak všechno dnešní večer, co bych k tomu měl. Já se teda rozloučím s tebou, Vítku, loučím se i s Martinem a budu se těšit opět příští pátek o 19 hodin opět naslyšenou. Budeme opět hovořit o aktuálních a nejnovějších informacích z domova i ze světa. Takže přeji vám všem krásnou dobrou noc. Já se také rozloučím, přeju hezký večer, hezký zbytek večera, pokud budete poslouchat dále, poslouchejte Svobodný vysílač, až máme i další pořady. Samozřejmě prosíme, sdílejte naše pořady vašim kamarádům, přátelům, známým, nejenom na sociálních sítě, ale třeba prostřednictvím zasílání odkazů e-maily, protože je třeba, aby skutečně se tyto informace dostaly k co nejvíce lidem, abychom opravdu měli mediální ohlas a zpětnou vazbu od vás, vážení posluchači, protože to je to nejdůležitější, pro nic jiného, pro nikoho jiného to neděláme. Takže já se taky s vámi loučím, zloučím s vámi Vítek, přeju hezký večer, hezký víkend a těším se taky s tebou VK na příští pátek od 19 hodin, kdy budeme rozebírat další záležitosti a události uplynulého týdne. Hezký večer. Tak, díky moc, mějte se krásně a naslyšenou.